pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Jemný dobrý večer, vážení milí posluchači, zdravíme vás trošku později, od mikrofonu vás zdraví Vítek. V dnešním pořadu, v páteční seance, opět začínáme lehce později, protože VK jednak tady přišel později a jednak jsme museli ještě něco konkrétního dořešit si dnešní jízdní řád našeho pořadu, tak se omlouváme, že jdeme lehce později, nebudeme se ničím zdržovat. Já jenom podotknu, že od mixážního pultu té alternativní bárky nebo naší pramice, která bude tak nějak kormidlovat mezi těmi mainstreamovými tankery a loděmi, abychom se dostali technicky řádně do cíle do 22 hodin, tak u mixážního pultu je Jarda Meta, takže o tímto zdravíme samozřejmě i vás, milí posluchači, a vítáme samozřejmě i VK, šéfredaktora alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz. VK, vítej, ahoj. No ahoj Vítku, ahoj, já zdravím Jardu do studia, no a samozřejmě všechny naše posluchače a všechny čtenáře Aeronet.cz. Hned se pustíme do prvního tématu, já ti předám slovo Vítku a hned pojedeme pěkně z ostra. O 9 hlasů. O tolik prošla v úterý 16. července v Evropském parlamentu v tajné volbě Ursula von der Leyenová. Jenom čeští europoslanci jí dali 11 hlasů. Také 13 europoslanců strany Fidesz Viktora Orbána, který bojuje proti migraci, dokonce maďarská ministryně pro evropské záležitosti Judith Vargová, i ti podpořili pravou ruku Angely Merkelové Ursulu von der Leyenovou. Dokonce také polský premiér Mateusz Morawiecki večer po hlasování uvedl, že hlasy 27 europoslanců z jeho strany Práva a právo a spravedlnost pravou ruku Angely Merkelové, tedy Ursulu von der Leyenovou, podpořili. Takže V4 je spokojená s volbou Ursuly von der Leyenové, včetně poslanců, europoslanců, ano. Zajímavé je, že 13 europoslanců Viktora Orbána se nepřidalo k frakci Identita a demokracie, jejich součástí je i SPD. Určitě nám tento nesouhlad někdo vysvětlí, že se horlivě zastávají Viktora Orbána a jeho strany Fidesz, ale jeho 13 europoslanců hlasovalo pro pravou ruku Angely Merkelové Ursulu von der Leyenovou. Takže VK, jak bychom to mohli vysvětlit, neuhlídal si Orbán i Morawiecki, jednoduše tedy Maďarsko i Polsko, svoje víceméně čerstvě zvolené vojáky v europarlamentu? No, je to jednoduché, protože kdo nebo co je to strana Fidesz? No, je to široké, široko rozkročené národní hnutí v Maďarsku. No, ale kdykoliv máte široce rozkročené hnutí, tak tam zkrátka máte lidi,
a i na vysokých pozicích, kteří nekopají stejnou metu, abych tak řekl, nekopají stejný směr, ale mají tam určité odchylky, určité deviace a zkrátka jedou si svoji vlastní politiku. Viděli bychom třeba i v České republice hnutí ANO má ten samý problém. To znamená, je tam skupina lidí okolo Andreje Babiše, kteří by chtěli spolupracovat s SPD, a pak je tam skupina asi zhruba 28 poslanců, kteří mu varují a kteří mu říkají, že když zahájí jakoukoliv spolupráci se SPD, tak mu vypoví poslušnost. To znamená, že v tomto ohledu má stejný problém i Viktor Orbán v Maďarsku. Má některé politiky, kteří jsou proevropsky nastavení a kteří mají ten drive, dostali se do Evropské unie, ale zkrátka prosazují něco jiného. A právě s tím souvisí ten poslední článek, který jsem teď před chvílí publikoval. Je to vlastně informace, která nám přišla do redakce přímo z Bruselu a moc za ní děkujeme. Je to taková perlička, nemá to zase tak nějak velký zpravodajský význam, řekněme, z toho obecného pohledu zpravodajství jako takového, ale pro pochopení procesu řízení je to informace velmi zásadní. V úterý večer po schválení Ursuly von der Leyen v Evropském parlamentu proběhl takový banket, večírek v Bruselu, jakási oslava na to, že Ursula von der Leyen byla zvolená a potvrzená Evropským parlamentem do pozice šéfky Evropské komise. A právě na tomto rautu nebo banketu tak ona měla takový krátký proslov a mluvila o tom, jaké znovu zopakovala mimochodem, jaké by měla cíle nebo jaké bude mít cíle jako šéfka Evropské komise. A tam právě ona měla uvést, že ona bude usilovat o další prohlubování federalizace Evropské komise, ale zároveň tam právě pustila tuhletu zásadní informaci, že to bude velmi těžké přesvědčit země střední a východní Evropy, bývalý východní blok, o procesu a o potřebě federalizace Evropy. Takhle tam mluvila, ale uvedla, že je ráda, že má signál, že jedna země ze skupiny V4 by tento proces federalizace uvítala. Ona bohužel neřekla, která konkrétně ze zemí V4. My se o tom můžeme pouze dohodovat. Je to škoda, že se nám nepodařilo zjistit a našemu zdroji se nepodařilo zjistit, koho vlastně měla na mysli. Ona měla takový jakoby improvizovaný rozhovor, měla ty skleničky a s těmi papaláši evropskými, s těmi byrokraty vlastně tam jakoby oslavovali to její zvolení. Nicméně tohleto je velice zásadní informace, která ukazuje, že uvnitř skupiny V4 je minimálně jedna země, která už počítá se vznikem Evropské federace podle modelu Aachenské smlouvy. A my teď můžeme mít obrovský blikající otazník, která asi tak země, nebo kteří lobbysté, kteří fungují okolo Evropské rady a Evropské komise, kdo asi tak mohl takzvaně nahodit udičku von der Leyenové a naznačit jí, že politické procesy v jeho zemi, kterou on zastupuje, tento lobista, že by případná federalizace jeho země do nějakého velkého federalizovaného evropského celku, že by byla průchozí politice. Která země by to mohla být? Mohlo by to být Polsko, Česká republika, nebo Slovensko, nebo Maďarsko. To znamená, to je obrovský otazník a vlastně my ani nevíme a nemůžeme vlastně jako dát nějaké definitivní rozklíčování, protože když se podíváte na ty poslance, kteří za dané země byli do Evropského parlamentu takzvaně dosazení a zvolení, no to jsou všechno euroglobalisté, eurofederalisté, ať už jsou to lidi těch 13 od Fideše, od Orbána, anebo jsou to Poláci, tak pro federalisté, ti velcí samozřejmě, kteří jsou teď v podporu proti vládnoucí straně Právo a spravedlnost, která je silně negativně nastavená k Evropské unii, ale o to více polská opozice, ti polští eurohujeři, ti jsou přímo štont sehnat prostě do federalizace s Evropskou unii. Takže my nevíme. A nebo je to někdo od Babiše?
mohl by to být někdo od Babiše, od lidí, kde globalizovaná společnost, že velký Agrofert a tak dále, kdo by to mohl být, nebo nebyl to někdo z okruhu pana Teličky, velkého euroglobalisty. No to nikdy nevíte, to nikdy nemůžete říct, do jaké míry, komu by to vyhovovalo. No a co třeba na Slovensku? Velká eurofederalistka, paní prezidentka Čaputová a všichni ti euroglobalčiky na Slovensku. No, takže kdo by to mohl být? No já vás upozorňuji, že pokud se na tady to ptáte, tak nemusíte přemýšlet, která jedna z těch čtyř zemí by to mohla být. Já vám řeknu, že jsou to všechny čtyři. Úplně všechny čtyři. V každé té skupině, v každé té zemi najdete kádry, globalisty, lobbysty, kteří by mermomocí chtěli větší integraci svých zemí do Evropské unie, to znamená do nějakého federalizovaného celku. No a my, když se podíváme na to, jakým způsobem byla v podstatě potvrzena do funkce Ursula von der Leyen, no tak vidíme, že dostala podporu nakonec od socialistů, od socialistické frakce v Evropském parlamentu, takže tím je to dané, tím je to rozhodnuté. No a ona hned ten večer už začala sondovat právě na to banketu, tak začala sondovat mezi těma byrokratama, papalášema, jaké názory a postoje by byly u jednotlivých členských zemí pro myšlenku federalizace Evropy. To znamená, ona ještě ani nemá zaschlý inkoust na jmenovacím dekretu a ona už se nezakecá, ona už jede, ona už koná, už zjišťuje, jakým způsobem by se dala Evropa federalizovat do takzvaného modelu Spojených států evropských. No, a někdo potom řekne, že Jean-Claude Juncker, že to byl opilec a tohleto. No já říkám, ještě budeme vzpomínat na Junckera, že byl diletant a že nic neudělal a že byl jenom neustále nalitej. No protože kdo je nalitej, nic neskazí. No ale teď tam přišel kádr, teď tam přišla Ursula a ta se nezakecí. No a my když vidíme, že i někteří poslanci za Orbánovu stranu chtějí více do federalizovaných struktur a chtějí více jít na ruku von der Leyenové, která nemá vlastně ani žádnou jinou práci, než prosadit dva hlavní cílové klíče, které jsou kotveny, to znamená vytvoření evropské armády a federalizace Evropy. Jsou její hlavní dva bojové cíle, které ona má. No a jestliže ona bude mít podporu i od některých členů skupiny V4, pakliže se nebude jednat o takzvané povinné kvóty a povinné přerozdělování, no tak bude hotovo, bude vymalován. A já vám dokonce dokážu říct, že ten odpor proti takzvané nelegální, v uvozovkách nelegální migraci, může se stát předmětem politického kšeftaři Evropské unii. To znamená za to, že někdo některých zemí Evropské unie nebudou pomocí kvót přerozdělování migranti, to znamená, bude posazeno, že to nebude pomocí kvót, no tak ty země V4 výměnou za to přistoupí na něco jiného. Přistoupí například na vyšší a řekněme intenzivnější zbližování procesu řízení směrem k Evropské federaci. To znamená, my, oni řeknou politici, my jsme proti kvótám, ale už neřeknou nahlas, že jsou proti federalizaci Evropy. Mě řeknou, no, bude přece skvělé, budeme mít všichni stejné důchody. Mimochodem, to je právě to, na co oni chtějí v budoucnu. A o tom se hovořilo právě údajně i na tom banketu, že jakým způsobem se bude řešit i jako, jako problém důchodových účtů celé Evropy s důchodama. Protože to není problém jenom třeba v České republice, důchodová reforma, to je problém celé Evropy nebo všech zemí. A právě tam mělo zaznít i tohleto, že bude třeba zajistit důstojné penze všem občanům Evropy. To znamená, tam už se nehovoří o Němcích a o Češích a o Polácích a o Italii, ale mluví se o obyvatelích Evropy. To znamená velké říše, velkého rajchu.
No, takže společná měna, společná důchodová politika, společné důchody, společné sociální zajištění, no, společné daně a hlavně společné rozpočty, jednobarevné rozpočty, které bude, o kterých bude rozhodovat Brusel. To znamená, tohleto už nemá nic společného s nějakou strukturou takzvaného Evropského hospodářského společenství, to znamená Sdružení nezávislých států, které sice mají společný volný prostor pro obchod, zboží, služby a kapitál, ale jinak mají všechno stále jakoby samostatné a rozhodují si samostatně a suverénně o svých vnitřních i vlastně zahraničních záležitostech. No s tímhletím se vůbec už nepočítá v budoucím pojetí Evropy. To je nepřijatelné. Evropa nikdy nebyla navržena s cílem nějakého polovičního řešení. To znamená, že my tady vytvoříme nějaký holport, budeme si vzájemně vyměňovat zboží bez uvalování cel, budeme umožňovat volný přechody hranic bez nějakých pasů, ale jinak si všechno necháme svoje vlastní, jinak si všechno necháme v původním nastavení vlastních států a vlastních armád. Ne, nic takového nebylo nikdy plánováno. Od samotného počátku, od 50. let, kdy byla první myšlenka vlastně společné Evropy předestřena, nebo EHS, tehdy v tom hlavním pojetí, no tak ta myšlenka vycházela samozřejmě z oné knihy, velmi známé, neustále se o ní mluví a píše, většina lidí to naprosto ignoruje, ale ano, to byla kniha Pan Evropa, kterou napsal už ve 20. letech židovský, řekněme, hlavní lídr těchto projektů a těchto procesů, Richard von Coudenhove-Kalergi. To je jeho kniha, nebo to byla jeho kniha, na jejím základě byla vymyšlena a vznikla Evropská unie a před ní Evropské hospodářské společenství. To znamená to jejich proces. A oni nikdy neuvažovali o tom, že Evropa bude jenom nějakým polovičatým řešením, že zůstaneme takzvaně na půl cesty. No to zase kritizovala Ursula von der Leyen. Ne na tom banketu, ale při svém volebním proslovu, při té inauguraci, nebo ještě před inaugurací, před tím hlasováním. Ona měla ten projev, kde říkala, že Evropa nesmí zůstat na polovici cesty. Na půli cesty, že nemůže zůstat, protože by to nefungovalo a že by ta práce zůstala na půli cesty nedokončená. A jako tam byl ten překlad, ono tam říkala, a překládali jako, že na půl cesty a do angličtiny to překládali jako unfinished business a tak podobně, tak různě jako zmatky v tom, jak to přeloží tohleto. Ale to je jedno, protože to obojí je to úplně to stejné a to samé. Zkrátka něco, co je na půli cesty, je pro ně nepřijatelné. A lidé, kteří teď hlasovali v evropských volbách, tak právě se stali svědky, ne svědky, ale obětmi, můžeme říkat, globalistického podvodu na voliče. Však jsme před tím varovali, ale to je jedno, to už prostě lidé se vždycky musí začít učit, buď od těch, kteří vědí dopředu, to je jedna možnost, a to většinou moc dobře nefunguje, protože to je známé to, že dokud se jako dítě nespálí o ta rozžavená kamna, tak můžete mu mluvit nahoru a dolů, že na to nemá sahat. A teprve ta osobní zkušenost vás naučí. No takže, my jsme varovali a nic, takže lidé se sami musí přesvědčit na vlastní oči, že ta Evropská unie opravdu, ale opravdu je nereformovatelná. Tak, jak jsme varovali před Bohem. No a samozřejmě jsme rádi, že potom se politici nebojí tu pravdu pojmenovat, že i pan generál Hynek Blaško hned na prvním zasedání nebo po skončení prvního zasedání ve Štrasburgu s naprostou deziluzí a skepsí řekl, no tak to je konec, protože podle jeho názoru tedy Evropská unie opravdu za současné složení je nejenom nereformovatelná, ale dokonce je i nedemokratická podle jeho vyjádření. No tak to je, tím je to dané, to je naprosto jasné. Jestliže pro národní politik tohle to řekne po prvním seznámení s Evropskou unií, tak je hotovo, je vymalován. No a
samozřejmě tak, že lidé potom říkají, jak to potom řešit, jak se na to dívat, a že je to šok pro někoho. A já říkám, jako na nějaké šoky vůbec ani není čas. V této chvíli to dopadlo tak, jak to dopadlo. Zkrátka, všichni teď doufám vidí, když vidí ty procesy, kdo byl zvolen šéfkou Evropské komise, kdo byl zvolen šéfkou centrální banky. Rothschildova žena, oni říkají Rothschildova čarodějnice, Christine Lagarde, byla jmenována do čela Evropské centrální banky, druhé nejvyšší postavení v Evropské unii. A to znamená ženy, genderové profily, znamená žena šéfka Eurokomise, žena šéfka Evropské centrální banky, znamená genderový klíč, typický klíč, podle kterého poznáte globalisty. Oni teď jedou v poslední době globalisté podle genderového klíče, půl na půl, půl muži, půl ženy, to znamená binární úrovně, binární řízení. Zatím oni ještě nejedou ten proces těch 58 různých pohlaví a různých genderů. To by bylo jako na lidi ještě už moc, nebo oni to nejedou tak rychle. V Americe je to dál, samozřejmě, tam už se přejmenovávají ulice a teď pozor na článek dneska, že v Berkeley budou přejmenovávat názvy jednotlivých ulic, budou přejmenovávat jednotlivé výrazy v angličtině, aby neobsahovaly slovo man, třeba manhole, to znamená poklop od kanálu, tak aby to bylo jinak, jako jo, kryt prostě odpadní jímky, nebo tak nějak jinak, prostě aby to neobsahovalo genderové přívlastky a tak dále. No Berkeley je samozřejmě laboratoř globalistů, tam oni vlastně dávají a rozdávají stipendie na základě genderových předpokladů na univerzitu Berkeley, to je zajímavost. Jenom ty přijímačky, jak tam vypadají, to znamená, to jsou genderové dotazníky. Pokud správně vyplníte genderový dotazník, tak dostanete stipendium na Berkeley. No, to by bylo na jinou diskuzi. Každopádně tam jsou procesy mnohem dál, ale čekají i Evropu, samozřejmě. Takže Ursula von der Leyen je zkrátka takovým tím jezdcem té apokalypsy, tomu se možná také dostaneme, ale v Evropě, v pojetí Evropy, protože jak je vidět, nikdy nebylo plánováno provést reformu Evropské unie v zájmu zachování národních států. Všechny reformy, které jsou chystány, budou reformami směrem k federalizaci Evropské unie. Takhle to můžeme shrnout, to je takové konstatování těch procesů a musíme dále pokračovat v podstatě v odhalování jednotlivých kroků našich národních politiků, abychom viděli, na jaké stojí konkrétně straně, protože mnoho z nich vám to neřekne do očí, ale jednotlivé jejich činy, které provádějí třeba v Evropské unii nebo v Bruselu, oni si myslí, že tam na ně není vidět, tak jenom prokazují a potvrzují, že usilují o federalizaci Evropy. Bohužel. Takže já bych tady to končil, předal bych ti slovo, Vítku, no a pustili bychom se možná do začátku dalšího tématu. Určitě, já jsem se tě chtěl, VK, ještě zeptat předtím, než položím další dotaz a načneme další téma. Začali jsme, protože my vždycky, když začínáme výjimečně tedy, ale pokud přece jenom začínáme v 7:30, sjedeme to 90 minut do 9. hodiny, anebo dáme pauzu v kolem té 8. hodiny? Můžeme to si, jak se říká, z jedné vody na čisto, takže bez přestávky. Jasně, já jenom jestli třeba si nepřilétl z práce, jestli si nepotřebuješ jít, já nevím. No, já to stihnu, když budeš mít k tomu nějaký komentář, 2-3 minutky, dobře, tak já si odpočinu, jo, bez problému. Dobře, fajn, tak já se ti pokusím v tomto směru víc vstříc právě teď, kdy načneme další téma, protože nicméně vedle deziluze, pardon, tady přišla SMS od posluchačů, prosím, pište, nebo respektive volejte až prosím ve 3. hodině, protože
Teď ještě dotazy nefungují, tu SMS-ku si potom přečtu, ale dotazy prosím až ve 15:00, my vám potom dáme telefonní číslo a instrukce, jakým způsobem volat v rámci tohoto režimu. Nicméně vedle deziluze ze zvolení Ursuly von der Leyenové, kterou pomohlo zvolit i protimigrační Polsko i Maďarsko, tu máme ještě další obovku. Italský ministr zahraničí chce zavedení přerozdělovacích kvót pro migranty v Evropské unii a dokonce navrhuje vydávat víza běžencům už v jejich domovských zemích v Africe a vozit je potom do Evropy letadly. Italové v podstatě chtějí legalizovat už běžící tajný program leteckého importu krimigrantů a chtějí ho legalizovat tak, aby se Itálie vynechala jako vstupní země do Evropské unie a krimigranté se už rovnou letecky odlifrovali do země, kterou si sami vyberou anebo kterou jim vyberou. Navíc, jak jsme si pověděli, chtějí distribuovat migranty po všech zemích Evropy. Chtějí je vracet do zemí svého původu, ale rovnou je distribuovat dál do Evropy. Dál. Italská prokuratura začala prošetřovat spolupracovníka Matteo Salviniho, že v Moskvě prosil o peníze pro Ligu Severu před minulými volbami. Rusko mělo straně Matteo Salviniho poskytnout peníze skrze zisky z obchodů s ropy v Itálii. V této kauze jedou i evropské banky. Jak je to vlastně VK s tím požadavkem rozdistribuování krimigrantů po Evropě místo jejich vracení do zemí původu? Protože zamilovaní kulíšci do Matteo Salviniho namítají, že to nechce Matteo Salvini, ale jenom jeho ministr zahraničí a Matteo Salvini sám s tím nemá absolutně vůbec nic společného. Jak to tedy je, kdybychom to rozpletli, ten úzel? No, to je stejný problém jako s Babišovou vládou. Úplně jako přes kopírák, ale v italském pojetí. Jak jistě víte, vláda v Itálii je tvořena vlastně dvojkoalicí Ligy Severu a hnutím pěti hvězd. Doufám teda, že to počítám správně, pěti hvězd nebo tří hvězd. Teď mi, že tak opravte, to vůbec nezáleží. Jako nehraje žádnou roli. Ale problém je v tom, že tenhle ten ministr zahraničí Enzo Milanesi de facto jede zahraniční politiku Itálie a je úplně jedno, dámy a pánové, jestli má Matteo Salvini jako místopředseda italské vlády a navíc předseda, nebo tedy šéf, nebo ministr italského vnitra, jestli má na něho nějaký vliv nebo nemá. Protože za tu vládu, protože to je samozřejmě vláda šéfa Conteho, no tak ta vláda je společným projektem obou dvou subjektů. A co se týče politiky, no tak znovu, politika i v Itálii je politikou, kdy na jedné straně máte odpor proti migraci, máte tam rozhodnutí o blokádě, to znamená, že neziskové lodě nesmí zajíždět do přístavů italských, no ale ukazuje se, že italské soudy vydávají rozhodnutí proti italské vládě, že to je nelegální, nezákonné a že to odporuje mezinárodním chartám o ochraně tzv. Prosečníků na moři. To jsou právě ty rozhodnutí italských soudů. A jaký je výsledek politiky? No, výsledek politiky je takový, že na jedné straně Itálie je plná migrantů a na straně druhé ministr zahraničí vyzývá k jejich přerozdělování v Evropské unii. No a co se týče Matteo Salviniho, no to je stejná situace, můžeme si to představit jako v České republice, když máte nějakého ministra, který má třeba dobré názory, ale není mu dovoleno prosazovat politiku, nebo dokonce je odvoláván a tak dále a tak dále. Já myslím, že pro příklady bychom nemuseli chodit vznik na daleko. Teď poslední kauza s ministrem kultury a tak dále a tak dále by byla jenom jakýmsi potvrzením těchto těch procesů. Každopádně ve chvíli, kdy strana, která o sobě říká, že je pronárodní, je v holportu a je ve vládě s globalisty, no tak nemůže potom říkat, to není náš problém. Chápete? To je úplně stejné, jako kdyby, a teď příklad, to je důležité, kdyby SPD, Tomio Okamura, šla do vlády s Babišem a Babišův ministr zahraničí, ať hypoteticky by to byl kdokoliv, ale byl by to třeba někdo za hnutí, ano, nějaký člověk,
tak on by vyzval k nějakým procesům, které by šly přímo proti volebnímu programu SPD. No tak jak by na to? Socana, no, můžeme říkat socialistického ministra zahraničí Itálie. Jak bychom se na to mohli dívat? No tak on by řekl, že s tím nesouhlasí a musel by a měl by vyvolat nějaké koaliční jednání. To znamená, aby ministr zahraničí takové kroky nedělal, protože je to v rozporu se základním, řekněme, volebním nápojem Ligy Severu, nebo dneska už se to jmenuje Liga. Jenom. Takže aby zkrátka byla přinesena náprava. No jenže problém je někde úplně jinde. Tenhle ten ministr zahraničí právě uvedl pro italský list, že přesvědčení o to na posledním jednání vlády, přesvědčení o to, že uprchlíky, kteří jsou v Itálii, by si měla Evropa přerozdělit, je podle jeho slov názorem celé vlády italské. Celé vlády. To znamená, že buď tedy v rozhovoru pro italský deník Corriere della Sera lhal, anebo mluvil pravdu. No a dámy a pánové, jelikož v té vládě jsou tam jenom dva koaliční partneři, v podstatě rozděleni půl na půl, tak jestliže ministr zahraničí řekne, že vláda, celá vláda má stejný názor ohledně přerozdělování migrační zátěže, která je v Itálii mezi ostatní členské země EU, no tak tím je to vymalované a máte odpověď na to, jaký postoj, skutečný pravý postoj má Liga Severu k otázce přerozdělování migrantů. To znamená, nikdo Matteo Salvini mu nebere ty jeho kroky, které dělá na zastavení toho influxu, to znamená přílivu té migrace, to znamená ta námořní blokáda je správná, co dělá, to blokování neziskových lodí je správné, to je všechno v pohodě. Jenže jestliže ve vládě nezazní odpor proti socialistickým, socanským návrhům na redistribuci migrantů po celé Evropě, kteří se navalili za minulé roky do Itálie. A jestli tam proti tomu není odpor ve vládě, no tak je to potom licoměrná politika. To znamená, na veřejnosti Liga Severu sice jde proti migraci, ale když potom se rozhoduje na vládě, co tedy s těmi migranty v Itálii, co s nimi uděláme, tak přicházejí, dámy a pánové, na stůl jenom dvě možné varianty. A o těch si právě teď musíme říct. Když oni si sednou v Římě do vlády, jak tedy hnutí těch, já nevím, tří nebo pěti hvězd, kolik to je, a Liga Severu, no tak co můžou s těma migrantama dělat? No tak jedna možnost je, že jim neuznají žádné ty pobytové statusy, ty pobytové azyly, že je naloží na lodě a že je deportují zpátky do místa, odkud přichází. To znamená zpátky na pobřeží Afriky. To je logické, ne? Z místa příchodu, odkud přišli. A všichni, nebo drtivá většina, někteří ne, někteří, jsou i jako z Asie, ale většina jich pochází z libyjského pobřeží. Takže by je tam měli odvést zpátky a vysadit je tam a vylodit je tam a hotovo, vymalováno 20. No a druhá možnost je jaká? No, odlifrovat je někam dál do Evropy. No a teď podle slov tedy ministra zahraničí Itálie, jakému minulý týden o víkendu došli k rozhodnutí italské vládě, nebo konce minulého týdne. Co tam bylo rozhodnuto? No, rozhodlo se o tom, že hned teď od pondělí tohoto týdne dostal ministr zahraničí mandát k tomu, aby s novou šéfkou Evropské komise, s Ursulou von der Leyen, ji navrhnul a zkusil prosadit myšlenku na
novou podobu nového spravedlivého přerozdělování italských migrantů Evropy. A nikdo proti tomu v té italské vládě koncem minulého týdne nic nenamítal. Kdyby s tím nesouhlasila Liga Severu, no tak by to neprošlo na té vládě. To je znovu prostě obrovské zástupy kulíšků. Voličů, kteří nejsou ochotni kontrolovat své volené zástupce. To znamená, a to je problém, který se týká nejenom alternativních stran, ale týká se i těch velkých mainstreamových, včetně Andreje Babiše, to znamená to, co on slibuje a co on nakonec ve skutečnosti dělá, i s tím určitě musí mít problém někteří voliči hnutí ANO, takže to je jako přes kopírák. A proč to těm politikům prochází? No, protože oni znají své voliče. A tím je to jakoby dané. Oni vědí, že cokoliv těm voličům řeknou, tak ti voliči na to přistoupí. Je to hra velmi oblíbená mezi politiky a říká se hra na blba. To znamená, volič s otevřenými ústy a s trochu takovým nepřítomným výrazem čučí před volební tribunou na projev politika. Ten politik mu nasází do hlavy mrkve. Mrkve to jsou jednotlivá volební témata, ty hlavní pozice, ty hlavní cíle. No a skončí volby, ten politik je zvolen, strana je zvolena, uběhne nějaký čas a ten volič, ten si pustí televizi, kouká na televizi a poslouchá, jaké další mrkve mu ten politik sází do hlavy. To znamená, my posazujeme pro národní teze, my jsme proti nelegální migraci, ten politik hlavně zdůrazní to slovo nelegální z mnoha důvodů, k tomu se ještě dostaneme, proč mají tak rádi politici slovíčko nelegální, protože to je velké chucpe, to největší na voliče. No a ten volič zkrátka je spokojen. Nekontroluje. Na jednotlivá rozhodování v těch, řekněme, ústavodárných a výkonných exekutivních tělesech moci, ve kterých mají, nebo ve kterých má daná strana nebo hnutí své politiky, své zvolené zástupce. To znamená, voliči rezignují zcela na kontrolu politických procesů. A ve chvíli, kdy se ukáže, že je to celé obrovský podvod, když se ukáže, že strana, která by měla za všech okolností odporovat proti migraci, která je jakákoliv, nikoliv jenom ta nelegální, tak ve skutečnosti ta strana na jednání a zasedání vlády, které je neveřejné, zkrátka souhlasí s názory socialistů na přerozdělování migrantů po celé Evropě. A teď, proč je to možné? No protože platí pravidlo, že z cizího krev neteče. Proč? Z jakého důvodu? No, protože Liga Severu přece nekandiduje v Evropské unii při parlamentní volbách. No, Liga Severu kandiduje pouze v Itálii. To znamená, italským voličům Ligy Severu je úplně jedno, dámy a pánové, co se stane s těmi migranty v Itálii. Jestli skončí zpátky na břehu Libie, nebo budou přesunuti někam dál do Evropy. Jim jde o to, aby ti migranti zmizeli z Itálie. A jak to vláda, již tedy Liga Severu je členem, jak to udělá vláda, to už je jim jedno. A proto Liga Severu ve vládě neblokuje žádná rozhodnutí, která zajistí realizaci toho slibu italským voličům, že dojde k odlifrování migrantů z Itálie. Protože na tu otázečku, na tu malou otázku, kam budou ti migranti přesunuti, to už italské voliče Ligy Severu nezajímá. A my jim to nemůžeme mít za zlý. No, oni sledují jenom své národní zájmy. Nesledují globalistické zájmy občanů Evropy.
Takže jim je to úplně jedno, že oni je odlifrují a takzvaně vyčistí Itálii, ale naopak bude zasviněná Evropa migrací, barevnou, černou, jako uhel. No, takže tohle to je potom proces, který jako my můžeme komentovat a lidé na to koukají a říkají a proti nelegální migraci a tak dále a tak dále. No, tohle to, když říkají alternativní voliči v jiných zemích, tak de facto si lžou do své vlastní kapsy a plivají si do ní. A potom do ní strčí ruku a říkají si, to nějaký mazlavý, co to je pro Boha, co se děje. To je jenom takové přirovnání, takové hnusné přirovnání, ale přesně takhle to funguje. No tak ano, plivejte si ještě více do té své kapsy. Já říkám českým voličům, ještě více podporujte všechny tady ty rádoby alternativy, které ve skutečnosti vám chtějí rozdělit italské migranty do vašich domovů, aby vyšli vstříc svým vlastním italským voličům alternativní. Chápete? To je stejný proces, jako tady v Německu s AfD. No, co prosazuje určitá část AfD, takové to křídlo bavorské, ale pozor, ono už je to křídlo, které je i v Berlíně, to velmi důležité. To není zase tak jenom omezené jenom na Bavorsku. No tak chtějí zrušení Benešových dekretů. No a tím AfD nabírá voliče. Národně ukotvené. Německy národně ukotvené. Je to pro německy, pro národní zájem. No je to zájem pro národně německý? No samozřejmě, že ano. Oni se zastávají německých občanů, kteří přišli o majetky v Československu po roce 45. No a my se na to můžeme dívat, že to bylo kvůli postupy, kvůli dohodě, velmocí a tak dále. Jenže to pozor, pozor, to je pohled náš, českých občanů, který je v kontrapostavení vůči německé alternativě, německé AfD, kontra, proti. Proto je největší chucpe ten myšlenkový postoj, který já jsem od začátku kritizoval, to je jedno, to nemusíte mě poslouchat. Když bylo před evropskými volbami a před těmi evropskými volbami všichni ti zástupci těch národních partají stáli jako apoštolové na tom pódiu a říkali, jak budou skvěle spolupracovat v té frakci, jak to všechno vyhrajou v té Evropské unii a budou ji reformovat. No to bylo největší chucpe, protože národní státy mají národní zájem, které jsou v mnoha ohledech v kontra postavení vůči všem ostatním státům. Proto pro národní partaje mají smysl vevnitř národních států. Konec konců jako o tom hovořil Pěkin, ale to už je daleko vyšší proces. To by zase mnoho lidí nepochopilo, hlavně na alternativě, aby zase lidi říkali, že se něco říkáme někde proti nějaký stranám, proti SPD a tak dále, tak dále. Ale poslechněte si to, co, o čem hovoří Pěkina. O tom hovoříme i my samozřejmě. Znovu to zopakuji. Pronárodní kádry jsou naprosto neslučitelné s procesy globalizace. Naprosto neslučitelné. No, to je Pěkinův výrok. No a tak znovu, a co jsem říkal já celou dobu, nebo co tvrdíme my celou dobu na alternativ tady v našich pořadech. A tohle to jsou takové ty základy, které jakoby by měli lidé pochopit. To znamená, že buď prosazujete pronárodní kotvu, anebo globalistické teze. Ale nemůžete urobit komparaci, nějaké porovnání a vytvořit kompatibilní soustavu národních a globálních zájmů. To je jako kdybyste chtěli horkej sníh, nebo já nevím, studený oheň, nebo já nevím, prostě něco, co je naprosto neslučitelné v samotné podstatě a vzájemně se vylučuje. Takže v tomhle ohledu je prosazování pro národních tezí možné jenom z vnitřních národních těles, jak tedy říkal Pěkin, z vnitřních národních těles.
A proto říkal, i on říkal, a to říkal také jako já, stejně, že Evropská unie je naprosto nereformovatelná, protože jestliže nějaká reforma bude provedena, tak bude provedena pouze s cílem posílení nadnárodních struktur a omezení vlivu národních elit na procesy řízení v Evropě. Žádná jiná reforma nebude nejenom povolena, ale ani nepřichází v úvahu. Nic jiného. No a bohužel alternativní politici se dostávají do situace, že hledají spojence a oni zjišťují, že v Evropě ty spojence nenajdou. Konec konců si vzpomeňte před 3 měsíci, 4, teď abych neplácal, asi 3 měsíce zpátky, jak bylo v Evropské unii to hlasování o dvojí kvalitě potravin v tehdejším hospodářském výboru, jak to tam bylo potopeno. No a kdo to tam pomohl potopit? No byli to poslanci Marine Le Pen za její Národní frontu, kteří svými hlasy pomohli potopit ten návrh tedy Věry Jourové na zákaz dvojí kvality potravy. No proč? No protože by to šlo proti zájmu, proti národním vlasteneckým zájmu francouzských výrobců potravy. To znamená, to jim nelze vyčítat. Znovu, to jim nelze vyčítat z pohledu národních zájmů Francie. Oni tím pouze chrání své zájmy. Jenže to je právě ta ukázka toho, jak globalismus nelze naroubovat na národní procesy řízení. To jsou věci, které jdou vždycky proti sobě. A politici, o co se snaží, je to zamaskovat a maskovat to před voliči tak dlouho, dokud to půjde. Dokud to půjde maskovat, tak to budou maskovat. Budou říkat naše spolupráce s AFD, budou říkat v SPD, naše spolupráce je skvělá. Budou říkat a s Matem Salvinim je skvělá, všechno je skvělé. No ano, až do chvíle, než budou prolomeny Benešovy dekrety a budou se sudeťáci prohánět v pohraničí v Sudetech jako za války. No, do té doby. A do té chvíle, než se začnou po České republice prohánět přerozdělení migranti z Itálie. No, tak do té doby to půjde. No, znovu. Premiér má problémy. Samozřejmě, Andrej Babiš. No, ten má tolik másla na hlavě, všechna ta Čapí hnízda, všechny ty dotace a eurodotace a všechny ty problémy a tak dále a tak dále. To znamená, to není žádný silný premiér. No, všichni to vědí, samozřejmě. No, jenže znovu, když to nebude Babiš, tak tam bude někdo úplně jiný. A můžeme udělat přirovnání. Když tam nebude Jean-Claude Juncker v té Evropské komisi, no tak tam bude někdo jiný, nějaká Uršu, která se nezakyce. Kápete? Takže tyto procesy de facto nemají řešení. To je takový výsledek nebo poznatek pro volič. Nemají řešení. Dobré řešení. Takhle řešení je vždycky, ale dobré řešení nemají. To znamená, že politici de facto jenom kopírují nálady a postoje ve společnosti. No a takzvané hodnoty, někdy se hovoří o hodnotách nebo o hodnotových rámcích, takový moderní teď všude. A jaké jsou hodnoty běžného občana? No tak především kvalitní zahraniční dovolená v létě, plné nákupní košíky, dostupná hypotéka a nějaké úsporné auto s malou spotřebou, ale na leasing. No, to jsou takové ty hodnotové rámce, které dnes jako posuzují otázky toho, jestli lidé jsou v Evropské unii spokojeni. No, a vzhledem k tomu, že tenhle ten systém funguje, tak se podívejte na výsledky voleb. Včera vyšel nový průzkum, plně čerstvý průzkum volebních nálad v České republice. No a co jako po všech těch milionových chvilkách a všech těch demonstracích na Letné, no jaký je výsledek? No Andrej Babiš má zase 30%. No a Piráti
poklesly o něco, ODSka poklesla o něco. A tím je to dané. Čím více útočí na Babiše, tím více posiluje. Oni jsou debili, to tě píli. Na všechny ty neziskovčíky se musíte dívat tady tím způsobem, tím pohledem. Oni nechápou, že Andrej Babiš je tam, kde je, kvůli tomu, že prosazuje globální agendu v České republice. Globální agenda, včetně té genderové. To znamená, že on přitahuje většinovou podporu veřejnosti. Protože to, co dělá lidem, vyhovuje. Je úplně jedno, kolik mu nasadí psích hlav, kolik na něho vymyslí nějakých trestních oznámení, nějakých čapích míst. Protože oni pořád nechápou, že jestliže je někdo dosazen jako globalistický kandidát řízení do nějaké funkce ve státě, tak se stává imunním vůči všem útokům a procesním útokům. To znamená, že znovu Andrej Babiš má to své jisté a kdokoliv proti němu začne střílet, začne ztrácet. A někdo by to měl třeba říct závěrně politickým stranám, co to dělají. A to je zbytečné jim to říkat, protože oni zase tím přitahují svoje vlastní voliče a tak dále. Ale ti nerozhodnutí a dále, kteří jsou jakoby napojení v tom politickém spektru, tak zkrátka se dívají na Babiše jako na toho, na komu je ubližováno. To znamená, útoky proti němu naprosto nějak nefungují a fungovat nebudou. Globalizace je objektivní proces. Vy hlasujete pro globalizaci každým svým jednotlivým nákupem každý den. Každý den, kdy používáte globalizovaný produkt, hlasujete pro globalizaci. Udělejte si kontrolní zkoušku. Podívejte se, čím si mejete vlasy, jakou značku šamponu máte, já nevím, v koupelně. Zkuste si, zvedněte se teď od rádia a podívejte se, jaká je to značka. Procter & Gamble, zřejmě, nějaká značka to bude. Globalizovaná značka. Je úplně jedno, jaký typ to je, ale bude to globální produkt. Čím se holíte, páni? No, tak pokud máte holící strojek mechanický, tak asi to nemá smysl se ptát, ale pokud se holíte na mokro, no tak zase běžte do té koupelny se podívat, co tam máte za pěnu na holení. Jaká firma to vydá? Gillette. No a třeba. A co je pod tím napsáno? Jaká firma? Procter & Gamble. Americká globální firma. No, co pijete? Se podívejte někde v lednici, co tam máte za pití. Piva. Jaká společnost to vyrábí? No, tak pokud je to třeba Budějovický Budvar, tak je to státní firma, tak ještě můžete dostat jako pochvalu, že máte pro národní ukotvení, ale pokud je to třeba Plzeň, nebo je to jiná značka, no tak všechno, tak pijete Europiva, protože to je všechno už v majetku nadnárodních pivních koncernů. Pijete globalizaci. No, jestli si nepečete doma vlastní chleba, tak se podívejte na opal chleba. Pokud teda kupujete v baleném krájený chleba, nebo máte v celku nějaký, který se nebalí, ale tak se podívejte, kdo to vyrábí. No tak globalizovaná firma to vyrábí nějaká. Penam, Babišu, globál firm. Kupujete salámy, globalizované firmy. Cokoliv koupíte, se podívejte, kdo to vyrábí, kde je to vyrobeno. Made in China, oblečení. Mimochodem, v jakých botech chodíte? No už to asi není, já nevím, firma Botas z Prostějova, kdysi svého času. I když oni stále prý vyrábí, ale zřejmě máte nějakou jinou značku. Bot. To je jedno, že to být, já nevím, Reebok, Nike, Adidas, jiná značka. To znamená globál. Kam jezdíte na dovolen? Klipnu? Nebo na Sázavu? Nebo jako pan prezident na Vysočinu, anebo jedete globál politiku, to znamená jedete do Chorvatska, nebo někam jinam, zahraniční dovolen. Takže znovu, globalizace není řízena z Bruselu, globalizaci si řídíte každý sám z vlastní peněže. A je těžké to někomu vyčítat. Je to pouze konstatování faktického procesu.
To znamená, že nelze nějakým způsobem se na to dívat jako na proces, který je v této chvíli už to ne, už není globalizace konceptuální projekt, proces. Je to přirozeně rozvinutý proces, který se řídí sám. Je to samonosný proces. Protože společnost již není schopná bez globalizace se v mnoha ohledech obejít na uspokojení svých produktových požadavků nebo spotřebitelských požadavků. No a všichni ti politici to vědí, kteří jsou zasvěcení. A proto nechtějí nic, co by šlo proti globalizaci a proti globálním systému řídit. To znamená, že my jsme de facto na alternativě do značné míry pro tyto lidi za exoty. Si musíme připustit, je to normální, protože my chceme něco jiného. My chceme, aby znovu se vyráběly české produkty, aby lidé kupovali české produkty, české výrobky, aby lidé znovu preferovali českou produkci, české zboží, protože ten proces pro národního ukotvení potom bude indukován novými typy chování člověka. Můžeme říkat nového českého člověka, když mluvíme o těch nových, těchto přívlastcích. Takže je to otázka vždycky té výchovy. A proto ten proces na první prioritě je tak důležitý. To znamená výchova nového člověka, nového dítěte, které jednou vyroste, aby preferovalo pro národní systémy řízení, aby kupovalo národní produkty, aby zkrátka se společnost a národ skrze řízení ze zdola, aby republika se dokázala osvobodit z takzvaných globalistických pout. Proto je to dlouhodobý a komplexní proces, který nemá, nikdy nebude mít rychlá a zkratkovitá řešení. Takže já bych tady to ukončil a předal bych ti slovo, Vítku, jaký ty máš k tomu další střed. Ano, půjdeme na další téma. VK, ty jsi řekl, že Liga nekandidovala do Evropského parlamentu. Já myslím, že právě Liga Matteo Salvini, stejně jako Marine Le Pen, Národní shromáždění francouzské, obě kandidovali právě v rámci Identity a Demokracie a Identity ID té frakce, tak tam jsou zastoupeni jak Italové, tak Francouzi, oni kandidovali přece do Evropského parlamentu. Ale ne, tak já to nemyslel. Já to myslel tak, že italští občané nežijí v Evropě, ale žijou v Itálii. Jo, takhle to bylo myšleno. Jo, takhle. Já to pochopil tak, že Liga nekandidovala do EU. No, to ne. Je to myšlené tak, že občané Evropy jsou občané Evropy, ale Italové mají svoji italskou vládu, která rozhoduje. Jo, to znamená, že koho někdo si pošle někam do Evropské unie, je naprosto bezpředmětné. To je Evropská unie je globalizačním nástrojem. Ale ty voliče uvnitř Itálie nezajímá, co bude v Evropě. Co, po rozdělení v Itálii je 1,5 milionu migrantů. Dámy a pánové, 1,5 milionu. A 1,5 milionu chce italská vláda přerozdělit do Evropy. Od roku 2015 1,5 milionu černých migrantů z Afriky. Tam je specifický problém v Itálii. Zatímco ta vlna, migrační vlna v roce 2015, a tak dále. Ale tohleto, co je v Itálii, nebo co se nachází v Itálii, to jsou černoši z rovníkové Afriky. Rwanda, Zair, Gabun, Kongo, to znamená černá Afrika. A jejich v Itálii 1,5 milion. Italové si s nima neví rady, protože z Itálie se stává černý kontinent. A oni je chtějí dostat pryč. A těm italským občanům je jedno, kam je italská vláda odlifruje. Je jim to úplně jedno. Zeptejte se Italů, jestli jim záleží na tom, kam budou ti nebozí migranti, kam budou přerozdělení. Oni vám řeknou, nás to nezajímá. My je chceme pryč z Itálie odlifrovat. Takže Itálie, dámy a pánové, to zkouší. Jestli bude přijatelnější násilím natvrdo,
odvážet migranty přes moře do Libye, protože Libye se tomu bude bránit. Tomu se můžeme ještě dostat, že je uzavřená smlouva mezi vládou v Tripolisu a Evropskou unii na zachycování migrantů, aby bojovali proti armádě Chalifa Haftara. To by bylo na jinou diskuzi, je to taky velmi důležité, protože to je proces na jedné straně řízení Spojených států a Ruska proti takzvanému americkému deep state a proti Evropské unii, to znamená onomu globální systému řízení. Ale Itálie zkrátka touhletou cestou nepůjde, protože je mnohem náročnější, je mnohem těžší. Takže hledá jinou cestu, hledá přerozdělení migrantů směrem do Evropy. To znamená, italským voličům je úplně jedno, co se s něma stane, jim jde o to, aby byli odlifrováni z Itálie. O to jim jde. A jim jedno, kde ti migranti skončí. To znamená, že šéf zahraniční politiky, ministr zahraničí Itálie, jel do Evropy, jel do Bruselu a loboval u von der Leyenové za to, aby byly zahájeny nějaké procesy, přijetí nějaké dohody o přerozdělování, prý spravedlivém přerozdělování migračních zátěže v Itálii, protože tolik migrantů už tam Itálie zvládnout nedokáže. No a ta černá Itálie, protože tam mají tolik tady těch černých migrantů, no tak dámy a pánové, to je přesně ten proces, který globalisté chtějí. To znamená, aby celá Evropa zčernala. To je jejich cíl, jejich proces. No, gender, znovu genderové řízení globalistů, to znamená, bílá rasa by byla odstraněna a aby vznikla rasa mulatů, degenerátů s nižším inteligenčním kvocientem. No, kolik myslíte, že mají inteligenční kvocient černoši? Italské weby, na italské servery, zadejte si jako Itálie, migranti a tak dále. Podívejte se na etnicitu, etnický původ těch migrantů. To nejsou Arabové, to nejsou Iráčané, ne. Všichni jsou černí jako uhel z rovníkové Afriky. Takhle černé Afričany nemají ani v severní Africe. Libyjci vypadají úplně jinak. Alžířani, Egypťani vypadají úplně jinak. Ale tíhle jsou úplně černí z rovníkové Afriky. A tohleto vám Itálie chce přerozdělit do Evropy. To je tragédie. Za zády občanů víza přímo v černé Africe, přímo tam někde v tom Kongu, v tom pralese, tam udělají stánek, tam jim budou rozdávat víza a potom letadly je budou vozit se do Frankfurtu a do dalších takzvaných hubů, center, a potom v nocích autobusy v tichosti rozvážet po celé Evropě. A potom vy nám píšete do redakce, že milí Aeronete, my jsme teď viděli zase skupinu černochů migrantů v Praze na Černém mostě, takový ještě jako Černý most, že to má něco společného. A já říkám, no na Černém mostě jako v Praze je tolik migrantů a tolik černochů. A prý, no jo, ale oni nasedávali do auta, do pětkového bavoráku s českou poznávací značkou. No a že to nebyla značka z půjčovny. No, že to bylo s registrační značkou Zlína. Zlínsko. Praze. No, tak tím je to dané. Černá rodina, no, na Černém mostě, to je takový jako příslovečné, ale ano, tak tam byli na nákupu, no. Tak však, Vítku, kolikrát jsme o tom měli tady pořady, že české ministerstvo vnitra tiskne 100 tisíce víz pro cizince z neevropských zemí, protože z Evropy nepotřebují víza, tak stovky tisíc každý rok, co rok, co rok.
No, v daném prostoru. No, jak myslíte, že to bylo tady v Německu? Jak myslíte, že to bylo ve Francii před 30, 40, 50 lety? Probíhalo to úplně stejně. Nejdřív jenom jednotlivé rodiny v nákupních centrech. Lidé se na ně dívali trochu jako na atrakce, že oni jsou úplně černí. No, to je taková, exotika. No a potom uběhnou nějaká léta, uběhne 20 let jedna generace a už jsou tam, už jsou jich tam stovky, protože mají samozřejmě populaci, mají své vlastní děti. Takže ten proces běží celou dobu. O nějaká o nějaké kvóty už se vůbec nejedná, už se nehraje o žádné kvóty. To je lež. A tím se dostáváme k těm uvozovkám o té nelegální migraci. Když vám politik řekne, že je proti nelegální migraci, tak vám lže do ksichtu, až se mu práší od huby. Protože nelegální migrace, dámy a pánové, už dneska vůbec v roce 2019 není problém. Žádná už nelegální neexistuje. Všichni ti migranti, kteří se objevují v Evropě, včetně té Itálie, jsou všechno legální migranti na základě různých mezinárodně přiznaných a uznávaných statusů. Buď jsou to trosečníci, vyrobení trosečníci z vylovení, zachránění v uvozovkách před jistou smrtí z divokých vln Středozemního moře, a nebo jsou to migranti, kterým někdo takzvaně dá v tichosti přistěhovalecká víza už v místě jejich původu a přiveze je letadly, jako byly ty články uvedly tady do Německa, přivážejí migranty letadly. 30% všech migrantů od roku 2015 bylo přivezeno se do Německa letadly. No a tím je to vyřízeno, tím je to hotovo. A pokud si někdo myslí, že v ostatních zemích Evropy a v zemích V4, že to bude jiné, že ten proces bude jiný, no tak je naivní, tak se něco namlouvá. Proto skutečný pronárodní politik musí říct, že je proti jakékoliv veškeré migraci a musí říct, cizinci do naší země nepatří. Může říct, že nemá nic proti tomu, proti turistům, kteří přinášejí peníze, přijedou na 14 dní, prohlídnou si Orloj, prohlídnou si vozíček Václava Havla, nebo to není vozíček, to je lavička, prohlídnou si, já nevím, nějaké památky a potom zase odjedu. Ale politik musí být proti veškeré migraci. Naopak, všichni pořád říkají, že populace vymírá, že i tady pořád nám to tady cpou do hlavy, že Němci vymírají, že je málo prostě porodnosti. No pro boha, když se podíváte na to daňové zatížení, když se podíváte, kolik stojí hypotéky, a to je problém, který je v celé Evropě, no tak zkrátka ta moderní doba a ty náklady, které mají jednotlivé rodiny, tak vám nedovolí mít dostatek dětí. To znamená, že pokud chcete, já nevím, podpořit takzvanou populaci, no tak musíte přijmout jako vláda pro populační opatření. To znamená jako za Husáka. Ty vysmívané procesy, které vedly k takzvaným Husákovým dětem, to znamená bezúročné manželské půjčky, podpory rodinám a tak dále, přidělování přednostní, přidělování státem budovaných bytů, to znamená normálně jste byli na pořadníku, ale pokud jste založili rodinu, měli jste přednost právo pro přidělení státního bytu, včetně družstevních bytů, to znamená, to byl proces, který byl promyšlený, aspoň ti komunisti věděli, co dělají, jenže dneska jsou u moci diletanti. A proč tam jsou? Nějakým omylem? Ne. Globalisté chtějí, aby tam byli diletanti, kteří úplně dotrbají jednotlivé národní státy do takové míry, že lidé nakonec zlomí hůl a řeknou tak a dost. Já už nechci národní vládu, tady je takovej bordel, že bude lepší, když nám bude vládnout Berlín. A to byste se divili, kolik takových států je. To znamená, to je přesně takto myšlený a chápaný proces. Kolik lidí dneska chce ordnu,
No, Ordnuka. A myslíte si, že ten bordel je takzvaně jenom náhodný? Ne, ten bordel je indukovaný. To znamená, nespokojenost lidí je postupně umocňována a vedla k naprostému odpoutání se o odcizení od vlastní vlády a obráceně vláda, aby se odpoutala a odcizila vlastnímu národu. To znamená, všechno běží tak, jak běžet má. Globalčeky si jenom mnou ruce, jak všechno skvěle, báječně funguje. Takže já bych ti vrátil slovo, Vítku, a pustíme se do dalšího tématu, pokud tedy k tomu ještě něco řekneš, a bychom se pustili do dalšího. Určitě pustíme se do dalšího tématu. Já jenom k tomu, co jsi říkal, tak tady mám jednu poznámku. Totiž organizace pro pomoc uprchlíků Martina Rozumka, to je takový známý biznismen, který si udělal biznis s uprchlíky v roce 2015. Tak tato organizace pokračovala v projektu Domu na půl cesty, takzvaného podporovaného bydlení pro mladé uprchlíky, kdy uprchlíci z Nepálu, Etiopie, Nigérie a Konga užívali byt v klidném prostředí na Černém mostě v Praze. Jak uvádí sama neziskovka Organizace pro pomoc uprchlíkům ve své výroční zprávě z roku 2015. Oni už od roku 2015 provozují tento byt. Adresa tohoto bytu pro uprchlíky z Nepálu, Etiopie, Nigérie a Konga, to oni přesně takto citují v té výroční zprávě, každý se můžete najít. A adresa tohoto bytu, oni to neuvádí v té zprávě, adresu bytu, já jsem si ji zjistil zase v rámci těch sociálních bytů v Domu na půl cesty a tak dále, tak to můžete se takhle křížově ověřovat. Právě to mě napadlo v tom, nebo v souvislosti ve spojitosti s tím Černým mostem, který si zmínil, tak ta adresa bytu, a tam se taky můžete podívat, kdo tam třeba bydlíte. Irvingova 690/3, Praha 14, Černý most. Vedoucí zařízení je Zuzana Čápová a kapacita toho zařízení je dimenzovaná pro 4 klienty a 4 lůžka. Dále tu máme další neziskovou organizaci s názvem Dům otevřených možností OPS. Tato neziskovka v Praze ubytovává například také azylanty a migranty na adrese Braunerova 431/21, Praha 8, Libeň. Zde se vejde 11 klientů a je tu 6 lůžek. Ředitelka neziskovky Dom, čili Dům otevřených možností, je Michaela Wiki, psán s Vojtým V. Wiki, která mimochodem v České republice podniká už od roku 92, tuším. Poslední ekumenická síť pro aktivity mladých OPS, to je další neziskovka, ta také ubytovává například azylanty nebo imigranty, kromě jiného, v Praze na adrese u Michalského mlýna 157/25, Praha 4, Michle. Tady je kapacita 12 lůžek. Předsedkyně Sdružení ekumenické sítě pro aktivity mladých je Eva Mikulecká. Tak to bychom mohli pokračovat dále a dále. To znamená, neziskovky už tady přímo cíleně mají byty, záchytné byty, ve kterých ubytovávají přímo migranty, dokud se tím chlubí i v jejich výročních zprávách. A to tady už existuje od roku 2015. Takže to je úplně normální, neziskovky slouží jako převodník těchto procesů. Ale půjdeme na další téma. Carol, jistě stěhneme ty 4 jeskyně apokalypsy, doufejme, ale půjdeme ještě na další téma. Carol Raketeová, dcera německého zbrojního dílera, chce do Evropy dovést a rozmístit 500 000 krimigrantů. Afrika je prý natolik rozvrácená válkami, že už tam nejsou podmínky pro život. Rodiče jim koupili domek v Anglii, té Raketeové, ale ona chce žít na moři a zachraňovat krimigranty před hladem a smrtí v Africe. Německé neziskovky slouží jako prostředník právě úplně stejně tak jako ty české pro trvalý import krimigrantů do Evropy po té, co hromadné migrační vlny vyvolaly odpor evropské veřejnosti. A to je přesně to, o čem jsme mluvili v souvislosti s Itálií. Fakt nenalétávejme na led kecům a dalším kecům politiků, kteří vynaloží hodiny času, aby nás ukecávali, ale sledujeme činy, což zabere mnohem méně času a ten čas nám ušetří, abychom ho vynaložili na něco produktivnějšího. Nesledujme kecání politiků, ale sledujme činy. To nám zabere jenom pár minut. Italové sice bojují proti Carole Raketeové, dělají si na tom jaksi protimigrační PR a to dělají velmi dobře. A
je to fajn, že tohle dělají, ale na druhé straně, a o tom už se mlčí, chtějí distribuovat migranty po Evropě a dokonce navrhují vydávat víza běžencům už v jejich domovských zemích v Africe a vozit je potom do Evropy letadly. Takže hlupáci, kulíšci budou jak dětičky jásat, jak to té raketeové natřili ti Italové. To je fajn, ale je to jenom vějíčka na odvedení pozornosti davu, taková ta lucernička, která svítí jasným světlem, aby na to všichni čučeli. Ale v tom přítmí chtějí distribuovat migranty po celé Evropě a dokonce je letadly vozit už s legálními vízy do Evropy letadly. Takže opět, nesledujme kecání politiků, ale činy. Zabere nám to méně času a snad jsme na alternativě dost dlouho na to, abychom si uvědomovali tyto základní procesy. Když se o něčem nebo o někom příliš hlasitě a příliš často žvaní, je to podezřelé. A měli bychom se zaměřit na to, o čem se nemluví, o čem se mlčí, protože to bývá zpravidla to důležitější, než o čem se ustavičně žvaní. A to je právě to, že vízovaní legální migranté budou převážení do Evropy. A to se možná dostávám VK k tomu, proč ty si a to načal, že se k tomu možná i dnes vrátíme, proč někteří politici tak rádi používají slovo nelegální migranty, když už ti migranté, kteří sem budou dováženi z těch hubů, z těch migračních středisek přímo v Africe, tak už budou mít legální víza a půjdou legálně, budou to legální občané Evropy. Takže to je v přímém kontrastu s tím nelegální, s tou nelegální migrací. To je problém hlavně v tom, že migrace jako taková je pro mnoho alternativních stran jediným volebním, úderným volebním tématem pro vlastní voliče. V okamžiku, kdy přestane existovat problém uvozovkách těch nelegálních migrantů, tak alternativní strany ztratí svoji volební základ. Proto tyto strany neustále se drží té mantry nelegální migrace. Neustále. A jakýkoliv migrant se kde někde objeví, tak je okamžitě označen za nelegálního migranta. Je to konec konců typický příklad i toho Černocha, který, to je kauza asi měsíc stará, si pamatujete určitě, jak znásilnil u Terezína na poli, na louce, tu českou dívku, přičemž to samé ráno, ten samý den ráno byl propuštěn z vězení v Drážďanech a byl deportován a přešel hranice, že co tam dělal tak dále. A hned se objevily prostě výkřiky, že no, vidíte, vidíte, nelegální migrant, ale přece to není pravda, jak jsme zjistili, a bylo to článek, měli jsme o tom, můžete se podívat, tak ten člověk, ten migrant, ten Černok byl německou policií vysazen a deportován z Německa právě do České republiky. Ne kvůli tomu, prosím vás, že by Němci si řekli, aha, máme tady v autě migranta, máme se ho zbavit. Dietře, kam ho odvezeme? Helmut řekne. A Dietře řekne, Helmute, musíme ho hodit přes hranice k těm Čechům, oni tam mají takovej bordel, javol, a prostě a jedou. No dámy a pánové, takhle to nefunguje. Jestli si myslíte, že takhle to funguje, tak takhle to rozhodně nefunguje v Německu. Německé úřady si zjistili, že on má legální pobytové povolení vydané českým ministerstvem vnitra České republice. A tudíž byl vyhoštěn zpátky do země, kde má povolený legální pobyt. To znamená do České republiky, za hranicema ho vyhodili z auta a běž si kam chceš a tím je to vyřízené. Fertik. A no, co? No a vláda to takzvaně zakopla a zasunula pod kabinec. No, jen si všimněte, jak ta kauza utichla a byla zametena pod kopenec. Po dvou dnech zmizela ze všech českých médií. No, od té doby ani pípnutí. No, protože oni to museli ututlat. Oni by totiž museli českým občanům začít vysvětlovat, proč ten migrant měl a má dosud v pobytové povolení. Chápete? Protože německá policie, pokud by zjistila, že je to skutečně ten nelegální migrant, ten opravdu nelegální, no tak by ho nepustila
z té vazby nebo z toho vězení, nepustili by ho, ale automaticky by ho hned převezli do jednoho z zadržovacích uprchlických center tady v Německu. Takhle by to udělalo německé úřady. Ale jelikož měl legální pobytové povolení, tak byl zkrátka vyhoštěn do země s platným pobytovým povolením. Znamená do České republiky. Tím je to dané, dámy a pánové. Takže, chápete, a teď a proto honiky byly velké na vnitru Honza Hamáček, aby to všechno bylo takzvaně přikryté, aby se o tom nehovořilo, nepsalo, nemluvilo. No, aby to bylo takzvaně přikryté. No a potom hned přišla kauza s panem Šmardou a potom hned přišla kauza s panem Staňkem a najednou už média se zajímala o něco úplně jiného, už bylo na všechno zapomenuto, takzvaně byla odvedená pozornost. No ale ten problém zůstává nadál. Zkrátka neexistuje už nic, dámy a pánové, jako nelegální migrace. Ani ten Černoch, který znásilnil u Terezína tu ženu nebo tu dívku, ani on nebyl nelegální migrant, ale měl legální vízum v České republice s legálním pobytovým povolením. A proto tohleto vám politici říct nechtějí. Že už neexistuje žádná nelegální migrace, dnes už existuje jenom ta legální. A ti politici by vám museli říct, že migranti už tady dostávají víza, že oni by řekli, my tady musíme třeba mít nějakou politiku nastavenou a oni řeknou, že třeba politicky je to nastavené tak, že oni jsou turisté. Z jakého důvodu vy jste dali tomu Černochovi to vízum? No on je třeba turista a tak dále. A proč má třeba pobytové vízum? Pobytové vízum turisti nedostávají. Mají jenom povolení k nějakému pobytu na pár měsíců maximálně v rámci svého víza, tím to hasí. To znamená, oni to zakopali takzvaně pod koberec z toho důvodu, že ono by to bylo nevysvětlitelné pro voliče a pro občany České republiky. To by se totiž nedalo před voličima vůbec vysvětlit, jak je to možné. Oni by museli odhalit celou politiku udělování víz cizincům, Černochům, Afričanům, Aziatům, kteří se najednou objevují v českých nákupních centrech, v jednotlivých městech, vidíte je na seřadištích aut, na letištích, to znamená, že odjíždí a tak dále a mají na těch autech české značky. Nejsou to Němci, nejsou to cizinci, že by přijeli do České republiky obdivovat památky české. Ne. Zkrátka žijí v České republice. No a lidé to postupně objevují. Konečně jim to dochází. Nastává efekt malého dítěte, které si sáhlo na rozpálená kapna. Je to ten osobní střet s realitou, ta osobní zkušenost. Ve chvíli, kdy strčíte při nákupu někde v hypermarketu do Černocha před vámi a on začne něco žvatlat, no, tak v tom okamžiku zjistíte, že ti Černoši už tady takzvaně jsou. Ženská tam vidí a on řekne, oni už tady jsou. Udělejte s tím něco. No, jak, kdo, co, my. Alternativa, my nemůžeme s tím dělat nic. To jsou procesy, které nastartovává vláda dané země, která tiskne ta víza. Ty stovky tisíc je víz v tichosti. No, tak to musí někdo zastavit těch politiků. No a kdo se, kdo... Slyšeli jste od nějakého z politiků ve sněmovně, že by třeba vystoupil v poslanecké sněmovně a řekl by, že by třeba interpeloval ministra vnitra v otázce, proč vydává vnitro tolik víz a jaká je struktura jednotlivých udělovaných víz pro jednotlivé země, občany Konga, Rwandy, Zairu, zemí rovníkové Afriky a ostatních zemí, které mohou potenciálně představovat riziko, jako třeba Saudská Arábie, Bahrajn, Spojené arabské emiráty, to znamená salafistická, vahabistické země, které mohou potenciálně představovat riziko, to znamená mít nějakou tu strukturu, nějaký přehled o, řekněme, rozčlenění víz, komu je nejvíc vydáváno. No samozřejmě, že hodně víz je vydáváno na Ukrajinu, Ukrajinců,
No, hlavně pro dělníky, protože nadnárodní české fabriky nechtějí českým dělníkům platit velké peníze, tak radši jdou za Babišem a řeknou mu, aby vytisknul více víz pro ukrajinské gastarbeitery. Další protinárodní proces. No. A funguje velmi dobře. No, protože Češi si neřeknou o větší peníze. No, že se bojí, že by je zaměstnavatelé vyhodili. Všechny ty nadnárodní firmy, všechny ty montovny a tak dále. 30 let uplynulo revoluce a lidé pracují za čtvrtinové mzdy v průměru ve srovnání s vyspělým západem, tady s Německem nebo s jinými zeměmi. Takže znovu, globalizace je proces, který je indukovaný a který vychází přímo od jednotlivých obyvatel, přímo z jejich peněženky, protože sice jakoby se zdá, že globalizace je pro mnoho lidí nežádoucí, ale přímo vychází z rozhodnutí samotného voliče, protože ten volič v konečném důsledku hlasuje svojí vlastní peněženkou naprosto každý den. Takže já bych tady to uzavřel, předal bych ti slovo Vítku, no a myslím si, že jsme vyčerpali asi všechna témata, dali bychom si přestávku nějakých 6-7 minut a pustili bychom se po 21. hodině do telefonických dotazů. VK, nestihneme ještě třeba na 6-7 minut, třeba i 10 minut, že bychom přetáhli lehce pár minut po té 21. hodině. Ty Američany, jak jim unikly informace o rozmístění těch jaderných zbraní v Evropě a tak, že bys to komentoval? No, můžeme, no. Já už tam posledních sil. Jasně, jenom stručně, opravdu stručně, totiž Američanům unikly informace o rozmístění jejich jaderních zbraní v Evropě. Ty americké hlavice jsou uskladněné na 6 různých letištích v celkem 5 zemích v Evropě a ten uniklý dokument na to hovoří o 150 amerických jaderních zbraních v Evropě, což je krysí označení pro MIRF nosičů různých typů, co znamená, že Američané mají v Evropě až 1500 termonukleárních hlavic a zakázané rakety středního doletu. Vlastně tam byla ta smlouva, že ohledně zákazu vývoje těchto raket středního doletu, která je podle šéfa na to stejně mrtvá. Ta dohoda IMF zanikne toho 2. srpna tohoto roku. To, že vlastně Američané porušují tu dohodu ještě během jejího působení, je takový drobný detail, který šéfovi na to asi evidentně nevadí. Co jsme se VK přesně dozvěděli v rámci tohoto uniklého dokumentu a co to znamená třeba pro nás, jako pro Českou republiku, opravdu stručně, aby si mohl odpočinout? No tak já si myslím, že se pouze ukazuje, že tyhle ty informace, které najednou utíkají, tak ukazují na obrovský diletantismus. Do značné míry se může jednat jeho účel, to znamená takzvaný řízený účelový únik ze strany některých lidí, kteří chtějí poškodit NATO, což by nás ani nepřekvapilo. Jsou různé tlaky na, řekněme, odchod americké armády z Evropy, především ze strany globalistů. Takže to by mě vůbec nepřekvapilo. Každopádně, ty informace potvrzují, že americké jaderné zbraně jsou rozmístěny v 5 zemích na celkem 6 vojenských leteckých základnách. A to číslo, které uniklo v tom dokumentu, označuje takzvané jaderné komplexy, to znamená 150 jaderných komplexů, je číslo, které je směšně a podezřele nízké na celou Evropu. Protože jenom ruský generální štáb odhadoval nebo odhaduje, že Američané mají, co se týče takzvaných jaderných hlavic, tak má v Evropě mezi 1500 až 2700 termonukleárních hlavic, tedy vodíkových hlavic. To je odhad ruské armády. No, a číslo 150 je ale podezřele nízké, to je naprosto vyloučené. Proč to číslo zaznělo v tom dokumentu? No, prosím vás, to je právě to, že tohleto číslo, které se dostalo do toho oficiálního dokumentu, který vytvořil kanadský senátor Joseph A. Day, on je členem takzvaného parlamentního shromáždění NATO, nebo při NATO v Bruselu, a on napsal tady tu studii o vlastně jakoby restrukturalizaci a reformě takzvaného jaderného odstrašení v Evropě proti případným jakoby nepřátelům NATO.
A on tam právě uvedl tohleto konkrétní číslo 150. No, jenže těch 150 jaderných zbraní nebo komplexů, to jsou takzvaná pouzdra. Jaderná pouzdra, většinou montovatelná na špice raket, nebo na špičky raket. A to jsou takzvané, oni to říkají, jakoby pouzdra s více hlavicemi, autonomně naváděnými a nebo nenaváděnými, buď MIRV a nebo MRV. A tyhle ty komplexy se montují na rakety, ovšem pozor, je tam zásadní problém v tom, že podle smlouvy INF, kterou Američané nechtějí a odstupují od ní a měla by teď skončit, tak podle této smlouvy Američané mohou, a stejně tak Rusové, mohou mít k dispozici pouze rakety krátkého doletu s doletem do 500 km. Jenže problém je v tom, že na tyto rakety krátkého doletu se nemontují MRV ani MIRV raketová pouzdra s těmi více hlavicemi. To znamená, jsou to pouze jednohlavicové systémy. No a co to znamená? No, že to číslo neodpovídá realitě. Američané by měli katastrofálně malý počet jaderných raket, kdyby měli jenom 150 hlavic na celou Severoatlantickou alianci v Evropě. To je nesmysl, samozřejmě. Takže co to znamená, nebo co to odhalilo? No, to odhalilo tu skutečnost, že se jedná o komplexy, velké komplexy až s 12 hlavicemi, které ovšem lze montovat pouze na rakety středního a nebo dlouhého doletu, to znamená na velké těžké rakety, které ovšem Američané podle smlouvy INF vůbec nesmí mít v Evropě a vůbec s nimi nesmí disponovat. To znamená, tenhle ten Joseph Ady, tento senátor de facto uveřejnil nejpřísněji střežené státní tajemství, že Američané s největší pravděpodobností mají v Evropě schované a zřejmě rozmontované rakety středního doletu, na které potom v případě války by mohli rychle nasadit tyto smontované komplety, těchto 150 kompletů s těmi až 12 hlavicemi v jednom pouzdru. To znamená, de facto došlo k odhalení toho, že Američané s největší pravděpodobností porušují smlouvu INF už desítky let. Desítky let mají zřejmě schované rakety středního doletu v nějakém zakonzervovaném stavu, možná i v rozebraném stavu, někde pod zemí na evropských leteckých základnách NATO, a mají přichystané jaderné komplety k namontování na špice těchto středně dosahových a dalece dosahových balistických raket. No a potom se nemůžeme divit, že Američané od této smlouvy odstupují, protože Rusům to z největší pravděpodobnosti došlo, doneslo se jim to, a proto i jim je jasné, že Američané porušují smlouvu a de facto ani Rusko nemá žádnou velkou snahu tuhletu smlouvu zachraňovat, protože Američané od samotného začátku z největší pravděpodobností tuto smlouvu vůbec nikdy neplnili. Takže ten skandál je natolik obrovský a můžete se podívat, že na mainstreamových médiích o tomto skandálu není ani slovo. Je to úplně přikryté hradbou mlčení. Objevilo se to sice ve Washington Post, v americkém listu. Velká kauza, velký skandál, ale v Evropě je ticho po pěšině. Všichni mlčí jako zařezem. No a tím je to dané. Dámy a pán. Zkrátka je hotovo, je vymalován. No a ve chvíli, kdy velmoc, jako Spojené státy, nedodržuje mezinárodní ozbrojovací dohody, jako je INF, no tak to je konec. To znamená, takovému státu není možné už věřit. Žádné dohody, bez ohledu na to, jaké se přijmou. To otevírá samozřejmě velké nebezpečí pro světovou bezpečnost, to zcela jednoznačně. Každopádně
ten únik je natolik bizarní a neuvěřitelný, až opravdu je možné mít podezření, že byl účelově zařízený, aby odkopal Spojené státy. Protože cílem globalistů je odsunutí americké ozbrojené moci z Evropy. My chtějí Američany odsunout jejich zbraně kompletně všechny. Takže diskreditace na to do značné míry určitě vychází od globalistů i v této kauze. No a my pouze vidíme, jak je to všechno vlastně promyšlené do posledního puntíku, že ve chvíli, kdy má být vlastně smlouva ukončena, tak vyplouvají na Spojené státy takovéhle neuvěřitelné informace, které mainstreamová média v Evropě tutlají a dusí a neinformují o nich, protože by museli vysvětlovat něco, co je naprosto nevysvětlitelné i pro ty koncové konzumenty mainstreamových zpráv. Takže takhle bychom to ukončili, abych ti předal slovo Vítku, dáme si přestávku nějakých 7 minut, nebo tak nějak podobně, trošku delší, a hned potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Nakonec to dopadne tak, že když budeme chtít vystoupit z NATO, tak v podstatě budeme hrát do karet globalistům, kteří přesně tohle budou chtít, což bude ten největší paradox, který vlastně si můžeme domyslet vlastně i v rámci této diskreditační kampaně, komu vlastně to slouží, to je to tradiční cui bono. Tak fajn, dáme si 2 písničky, Jardo, a během toho si, milí posluchači, můžete poznamenat i telefonní číslo, na které nám můžete ve 3. hodině volat. 731-362-672. Ještě jednou, 731-362-672. To je telefonní číslo, které bude puštěné po písničce, po 2 písničkách, které si právě teď zahrajeme. A ještě jednou zmíním to, co už jsem vlastně tady nastínil během předchozí hodiny a půl zhruba, že my máme v podstatě rozbitý ten systém, který sice zvedne telefonát, ale nepustí vás do éteru, jste stíšení, a do éteru vás přepne až v okamžiku dokončení odpovědi pana VK. Teď to bude udělané tak, že když vás zvedneme, tak rovnou budete vpuštěni i zvukově do rádia, tak prosím, abyste třeba nemluvili na souseda, nenadávali třeba na Kalouska nebo na nějaký další, jo, abyste třeba neříkali, co tady žvaní na tom svobodném vysílači. To si řekte až po tom, co VK dokončí odpověď. No a vy samozřejmě budete slyšet, takže prosím i vypněte rádio, nebo mějte vypnuté rádio, protože to vlastně, co budete slyšet v rádiu, tak budete slyšet opožděně než to, co vám půjde do telefonu v okamžiku, kdy váš hovor zvedneme. Jo, čili budete rovnou zvukově slyšeni do toho rádia. Takže prosím, počítejte s tím, abyste třeba neřekli manželce, co budete dělat o víkendu, anebo jak si to třeba skvěle užijete. A potom by to bylo slyšet do rádia. Tak, to by bylo všechno na konci této hodiny. Dáme si 2 písničky, Jardo, a potom budeme pokračovat ve 3. hodině vašich telefonických dotazů. Hezký večer. Tak, jsme tu opět v našem vysílání ve 3. hodině. Vás vítáme, od mikrofonu vás zdraví Vítek, od mixážního pultu Jarda Meta, a spolu s námi je tu šéf alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, pan VK. My vstupujeme právě do hodiny, do 3. hodiny, kdy nastávají vaše telefonické dotazy. Telefonní číslo ještě jednou sem k nám do studia je 731-362-672. My budeme rádi za vaše dotazy, které nám budete pokládat s ohledem tedy na to, o čem jsme hovořili minule, anebo pokud máte třeba i nějaká vaše témata, která vás zaujala během tohoto týdne, co všechno se třeba událo na politické scéně, anebo třeba co jste si povšimli a co vám třeba přišlo zajímavé, protože ne, samozřejmě všechno my můžeme obsáhnout, těch témat je samozřejmě celá škála během tohoto týdne. Se stane všechno, se stane různé, se stane hodně věcí a my samozřejmě obsáhneme jednak tedy všechno a jednak všechno do zpravodajství se úplně nevejde. No, ale máme tady prvního posluchače, kterého tímto vítáme v našem vysílání. Hezký večer. Hezký večer, tady posluchač D.A.Z. Moravy, já vás všechny zdravím. Já před položení dotazu bych se rád vrátil minulý týdnu. Ke konci vysílání jste se zmínili, že čínské vojenské transportéry se dostali na německou půdu. Mě zaujala tam jedna věta, že zúčastněné tím, že budou spolupracovat a naučí se zvládat hromadné úmrtí při velkých epidemii. A dneska jsem si otevřel server první zprávy CZ a tam mezinárodní, tady se teďka na to dívám, Světová zdravotní organizace, že varuje před vypuknutí virusu mezinárodního měřítka, který je v Kongu. Jo, který začal v Kongu a má se
jednat o ebolu. Jestli pan VK od týmhle něco ví nebo neví, jestli to náhodou nemá nějakou souvislost, nebo jak s oblibou pan VK říká, je hotové vymalováno, dámy a pánové. Díky za odpověď a budu poslouchat. Díky, nashledanou. Taky zdravíme na Moravu a přejeme hezký večer, děkujeme za zavolání. Tak, VK. No, já děkuji za dotaz. Ano, já jsem taky zaregistroval to cvičení. Já jsem si to potom zjistil minulý týden, ano, šlo společné cvičení čínské a tady Bundeswehru armády, ale že v souvislosti s jakoby s nacvičováním ohledně epidemii a teď ta ebola v Kongu, no, dámy a pánové, to není žádná spekulace, to je přece naprosto logické. 1,5 milionu černých migrantů z rovníkové Afriky, kde právě teď vypukla ebola. 1,5 milionu černých migrantů je v Itálii. A co chce italská vláda? Co říká ministr zahraničí, ten, který jakoby měl nějak chránit nebo hájit ty zájmy, tak italský ministr zahraničí místo toho, aby prosazoval nějakou deportaci, odsunutí těch migrantů někam zpátky do Afriky, tak jede do Bruselu a s Ursulou von der Leyen, s novou šéfkou Evropské komise, dojednává. A na tom rautu, no to bylo na tom rautu, přímo na tom rautu večer, v úterý, on tam byl, a určitě spolu dojednávali přerozdělování těch afrických migrantů z Itálie do Evropy. No a co jako sebou přivezou ti migranti? Nějaké vzdělání, nějaké hodnoty, nějaká raketová studia, nebo to budou nějací odborníci a lékaři a chirurgové, nějaké kapacity? Ne, tak přivezou si sebou jenom svoje zvyky, svoji kulturu a někteří z nich si přivezou i nemoc. Velmi specifické takzvaně nemoci, které mají charakter endemitu. To znamená lokálně omezených, které se objevují jenom někde na světě. No a v Africe, no tak to je domov eboli. No, hemoragické horečky krvácivé. No, to je jedna z nejprudších, z nejnakažlivějších nemocí vůbec, které lidstvo zná. No tak německá armáda nacvičuje s Číňanama ochranu proti případnému vypuknutí eboli v Evropě. Masovém měřítku. V některých ze západních metropolí, kde jsou geta s černými migranty. No, takže si to dejte do souvislosti. Je to logické, já neříkám, že je vymalováno v této věci, to určitě ne, ale jsou to přípravy na nevyhnutné. No jestliže Evropa tak mermomocí si chce přerozdělovat migranty, no tak musí si vlastně nést i to riziko, že si bude přerozdělovat i nemocné. Z těch obrovských milionů a milionů kvant těch lidí, kteří i v nějakém, jenom nějakém stádiu můžou něco přivést do té Evropy. A protože tak třeba ta ebola má nějaké vývojové stádium, které, teď nevím, kolik je přesně, to si najděte někde na Wikipedii, ale on se může nakazit třeba někde na tom letišti, přiletí, on dostane vízum, jak navrhuje italský ministr zahraničí, přímo někde v tom Kongu, přímo na tom letišti, tam dostane někde vízum do Evropy. Přijde tam nakažený, příznaky ještě mít nebude, přiletí někam na velké letiště a za 2-3 dny je najednou v nemocnici někde tady v Německu nebo někde v nějaké jiné evropské zemi a najednou něho zjistí, že to není nějaká taková jako chřipka někde chytnou z nachlazení, ale že to je ebola. No a je vymalová. V tom okamžiku. Takže někdo by se vás řekl, protože jako se to nacvičuje s čínskou armádou a tak dále, a tak dále. No znovu jsme u toho. Nikdo už s Američany v Evropě nepočítá. Pouze ti zpátečníci, kteří ještě žijou někde v dobách Václava Havla v 90. letech, kdy neokonně práskali bičema v Evropě a rozhodovali, to už dneska je všechno pryč. Evropa sleduje úplně jiné procesy. Snaha odpoutání se od americké státní moci. Takže i logicky Bundeswehr
cvičí s čínskou armádou. Je to neuvěřitelné. V Americe, v Pentagonu asi z toho svítí otazník velký, jak je to možné. No jenže, jak říkáme, tyhle ty procesy už jsou mnohem dál, než kam Američané dole. Takže takto bych to uzavřel a pustíme dalšího volajícího. Který se nám zrovna dovolal. Přejeme hezký večer, zdravíme koho? Dobrý večer, tady posluchač Román. Slyšíme se? Ano, Romane, hezký večer, povídejte. Chtěl se zeptat, mluvil o tom i pan profesor Staněk, mluvil o ty finanční krizi, která se tlačí, netlačí, nikdo neví. Kdyby teda vypukla ta finanční krize pořádná, jestli by tady tohle se všechno zastavilo? Jaderní hlavice, migranti, neziskovky. Takže on jako říká, že jestli to vypukne tak, jak má, že to má být nějak 30x větší, tak jestli by tady to vypuklo, jestli by jako tím pánem se trošku zvazalo. To by mě zajímalo za názor pana VK. Děkuju, budu poslouchat. Skvělý, taky mějte se krásně, děkujeme za zavolání, VK. No, to samozřejmě na krizi, finanční krize nemá na migraci naprosto žádný vliv. Naopak krize, pokud by vypukla finanční krize, o které se hovoří vzhledem k obchodní válce mezi Evropou a Spojenými státy, respektive mezi Spojenými státy a globalizovaným světem, to je důležité, to je válka mezi Donaldem Trumpem a globalisty, tak v téhle chvíli, v tom okamžiku můžeme říct, že pokud by přišla nějaká finanční krize způsobená velkým tlakem a finanční válkou mezi centrálními bankami, které by vedly vlastně jakési příliš vybuzené konfrontaci ohledně úrokových a snižování úrokových sazeb na jednotlivých měnách, to znamená směrem devalvaci jednotlivých měn, no tak by to mělo samozřejmě ekonomické důsledky, ale rozhodně by to nemělo vliv na žádnou migraci. Naopak migraci by to pomohlo a uvolnilo, protože by se řeklo, klesá ekonomika. Lidé nebo procesy jsou nastavené tak, že klesá spotřeba, my potřebujeme oživit ekonomiku, potřebujeme lidi za málo peněz do více pracovních pozic a naši lidi nám to nechtějí pracovat, potřebujeme více migrantů. To je znovu, jsme znovu zase u začarovaného kruhu, znovu a znovu a znovu, můžeme o tom mluvit neustále, ale každá krize, která přichází, má svůj účel. A tím účelem je získání zdrojů a posílení procesů, které by v případě stability nebyly průchozí. To znamená, když je krize, tak je možné přijímat zákony, které by normálně nikdy neprošly. Proto vezměte si, když nastane krize, a jenom příklad, nastane krize, Česká republika nebude mít peníze na vyplácení starobních důchodů, což je velice reálné, pokud by vypukla ta krize, těch rozměrů, o kterých se spekuluje mezi finančníky na internetu v poslední týden. Ta velká krize, která by měla přijít v roce 2020. No co by to znamená? No že lidé, všichni lidé, kteří by nedostali důchody, by vyšli do ulic a řekli by, my chceme evropské důchody. A co by to bylo za proces? Kontrolní otázka. No byl by to nastartovaný proces zevnitř národních zemí ve vztahu k prosazení federalizace Evropy. Takže můžeme si říct, že pokud přijde krize, bude určitě využita k posílení procesu federalizace Evropy zevnitř národních států vzhledem k ekonomické krizi, se kterou se jednotlivé státy nebudou umět samostatně vyrovnat. Takhle je to připraveno. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Máme někoho? Tak zatím nám na naše telefonní číslo 731 362 672 nikdo nevolá, tak my vyčkáme, jestli nám tedy někdo bude volat a položí třeba nějaký dotaz, protože víme, jak to třeba se zpravodajstvím chodí, jsou na bílední nebo respektive na předních stránkách novin i v rámci zpravodajství televizí rozhlasu jsou zprávy, o kterých každý mluví a třeba vám přišlo něco zajímavého právě třeba s ohledem na jaderné hlavice z raket středního doletu, o kterých se vlastně vůbec v mainstreamu v Evropě nehovoří a tak dále. To znamená, že je tady záplava informací a každý si může vybrat a může se samozřejmě i zeptat nás. Já bych možná využil této pauzy, protože ještě stále nikdo nevolá.
Tak na Aeronet byl uveřejněný další článek. 4 jeskyně apokalypsy oznamují příchod holokaustu 2.0 a ve Francii započal nový pogrom proti židovskému obyvatelstvu. Jeden Arab zavraždil židovskou učitelku pod vlivem marihuany. A teď tady mám, přerušíme to, možná se k tomu ještě vrátím, ale máme tady dalšího posluchače, přejeme hezký večer. Já vás zdravím, Pepo Pardubice. Měl bych takový dotaz, jak pan VK říká, odstranění Ameriky z Evropy. Jak s tím souvisí potom, nebo jak se dá vysvětlit to, jak teďka vznikají základny americké na Slovensku, ty logistické centra ohromný a smlouvy, aspoň to, co tam tvrdí, jak teď se nespoň, jak se jmenuje ten poslan, že třeba na desítky let a to samý v Polsku. Jak se pak těch Američanů odtud zbavíme? Z Evropy. No. Nebo tady jako... Dobrý dotaz, díky Pepo, mě se hezky. Jo, to je fakt, tak když tady je odluka od Američanů, tak proč Slovensko, proč Polsko zase na druhou stranu, jo? To je právě ten problém, že poslouchat alternativu znamená poslouchat všechny naše pořady za poslední 2 nebo 3 roky, aby lidé znali všechny souvislosti. My jsme tady několika hovořili o tom, co je to projekt Trojmoří. Proč americké elity se budou snažit použít skupinu V4 a pobaltské státy, Rumunsko a Bulharsko k vytvoření bloku mezi čtvrtou říší, mezi globalizovaným projektem západní Evropy pod vedením Německa a Francie, nebo Berlína a Paříže, a takzvaného východu pod vedením Ruska a Číny. To znamená ten proces, který probíhá i na Slovensku s vytvářením amerických základen, je americký kontraproces, v téhle chvíli my můžeme mluvit o tom, že snaha Američanů o zachování si pozic je vedená přes národní systémy řízení skrze jednotlivé národní vlády, protože přes ty globální systémy řízení Američané už vnitro evropské státy
nedokáží tak efektivně kontrolovat jako dříve. Takže takhle bychom to vysvětlili a pustili bychom se do dalšího tématu. Tak, máme dalšího posluchače, kterého tímto zdravím a vítáme ve vysílání. Tak, dobrý večer, vydržel jste nám na telefonu. Tak, posluchač nám zřejmě nevydržel, naše linky tedy s číslem 731 362 672 jsou tímto volné, takže vybízíme vás, milí posluchači, pokud chcete, zavolejte nám, budeme rádi. Každopádně vypadl internet, teď mi hlásí kolega, tak my jenom čistě pro účely záznamu konstatujeme, že vypadl internet, takže VK budeme muset asi zaimprovizovat lehce a dojet to po našem, je 33, 21, 33, no to není moc dobré, pokud by to vypadlo třeba 10, 5, 10 minut před celou, to by ještě šlo, ale tak to uvidíme. Komunikace z režie, že? Ano, komunikace z režie vypadla. Jo, možná teď už to naskočilo, nevíme, zkusíme. Vítáme vás, hezký večer. Ne, kolega psal totiž, Jarda psal, že zvednul a potom to nešlo. Ale teď prý už to jede zase, naskočilo to, takže by to mělo fungovat. Jenom konstatujeme pro účely záznamu tedy. A uvidíme, jestli nám teda na naše telefonní linky bude někdo volat. A už dostávám signál z režie od Jardy, že nám někdo volá. Takže do třetice zdravíme, hezký večer, vítáme vás. Dobrý večer, standard z Moraví. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, Stando, hezký večer, povídejte. Tak bych měl jeden dotaz takový organizační na pana VK. Minule jsem se ptal na hnutí odporu. On řekl, že o tom moc neví. Já jsem mu zasílal na mail webovou adresu mluvčího hnutí odporu a chtěl bych vidět, jestli to dostal nebo ne. Žádný potvrzení odpověď jsem nedostal. Tak jestli by mohl říct, jestli dostal nebo ne. Uhum. Děkujeme za dotaz, mějte se krásně, hezký večer. No, já bych chtěl, tak mi důležité upozornění, prosím vás, my v redakci máme za týden zhruba 11 až 15 tisíc e-mailů za týden. Většina je spam, nabídky, různé věci, já nemám často procházet, prochází to administrátor a ručně vybírá věci, které jsou v diskuzi nějaké autentické. Já nemám šanci vám hned odpovědět, pokud zrovna nesedím u systému v počítače a zrovna mi to vyskočí a hned si toho všimnu. Takže já se omlouvám, já to v následujících možná několika dnech to projdu a uvidím za ten týden, kolik přišlo vlastně věcí k nějaké reakci a budu na to asi reagovat. Ale jak říkám, nemám čas odpovídat na každý jednotlivý e-mail, to je naprosto mimo moje schopnosti, protože těch dotazů nebo těch e-mailů, které přichází, těch je opravdu strašně moc. Takže já se opravdu omlouvám, ale neměl jsem čas se na to ještě podívat. Já myslím, že máme úplně ten týž problém v rámci svobodného vysílače, to je přesně ono, na co tu narážíme, že lidé nám posílají různé odkazy, abychom se podívali na tohle, abychom si přečetli tamto. A ono je toho tak strašně tolik, to je opravdu záplava digitálních informací, smršť informací a opravdu nemáme čas, protože máme svá zaměstnání, která vykonáváme během dne a po večeri vysíláme, děláme si koncepci na rozhovory, scháníme hosty, takže během dne prostě nemáme na to čas a tak dále. Je to velmi těžké. Ale už tady máme dalšího posluchače, kterého nenecháme čekat. Vítám vás, hezký večer. Dobrý večer, tady Jura z Vysočiny. Prosím vás pěkně, rádio poslouchám nějakou dobu a vždycky se mě nabádali, abych nabíral nějaký nový posluchače a tak dále. Já jsem proto dělal všechno možný. No a potom se mě dostalo takový šokující sdělení, že svobodný vysílač má pořady, nebo rubriky, nebo jak to mám pojmenovat, nevím, kde teda se řeší, že země není kulatá, že je placatá, což mě teda vyrazilo dech naprosto, jo, a podobné věci a já mám pocit, že vám to hrozně ubližuje tady tohle. Já taky nejsem přítelem těchto teorií, souhlasím s vámi, ale prostě to je bohužel ta svoboda, no, to je ta svoboda, že každý si může mluvit, co chce, ale souhlasím s vámi.
nebo pan nějaký Chvátal tam, on tam běžně cestuje v čase, jo, s nějakým strojem, nebo to, chápejte, pochopte mě, já dám někomu kontakt na tohle rádio, že to je prostě to jako dobrý, a on mě potom zavolá, ty prosím tě, co to posloucháš, když to jsou normálně, to je banda bláznů, jo, jenom takhle nic dál, nebo nic víc, k tomu nemám, ne, mě, já jsem to potom hledal v archivu a pak jsem to našel a ten pán tam opravdu v tom klobouku na ty televizi to vykládal, jakože mají stroje, které vlítají, no, prostě do času a zpátky, a mně to přijde jako to divný, no, minimálně to je patřičný, jo. Mějte se hezký dobrodoc. Moc vám děkujeme za názor, samozřejmě my to nechceme příliš personifikovat, tyto záležitosti. Říkám, to je demokracie, lepší je spíš dávat lidem konkrétní typy na konkrétní pořady, protože každý má ten svůj okruh, ta studia, samozřejmě my máme studia, které si razí svou linii, máme autonomní studia, to znamená, že Pavel Hlávka, který je šéf projektu, nebo organizátor, nebo řekněme zakladatel projektu, tak nám do toho nekecá, což je fajn, a to v tom spočívá právě ta svoboda, tohle bylo přímo s Pavlem Hlávkou. No a prostě je lépe těm lidem dávat konkrétní typy, víte, jakého jsou třeba politického smýšlení, jestli mají rádi politické panelové debaty, jestli mají rádi literaturu, jestli mají rádi ezoteriku, jestli mají rádi cokoliv, tak prostě jim spíš vytipovávat pořady, protože Svobodný vysílač je demokratický projekt a každý si tady najde opravdu, co potřebuje. My necenzurujeme lidi, pokud chce někdo hlásat teorie. Já si myslím taky, že to je nesmysl, že země placatá, to je přes satelity, přes všechno, ale pokud to chce někdo hlásat, prostě to je hold ta svoboda. No a samozřejmě může zavolat někdo a může mu vyčinit, že to je úplná kravina. Jo? Ale prostě my to necenzurujeme. Jo? Tak, ale volá nám další člověk, nebudeme to zdržovat. Vítám vás v vysílání, hezký večer. Dobrý večer, jsem ve vysílání, jo? Ano, můžete hovořit. Ano, takže zdravím vás ve studiu pana VK a chtěl bych se pana VK zeptat, co je na tom pravdy. Slyšel jsem takovou věc včera na vašem vysílači, že prý Spojené státy vyzvali Ruskou federaci, aby její vojáci Ruské federace opustili Krym, že Krym bude nahrazen jakýmisi mezinárodními jednotkami. To jako snad už nemá v období, jako co si dovolujou. Jestli pan VK o tom ví, mohl by tomu se vyjádřit. Děkuju a jdu poslouchat. Taky díky, já jsem právě v souvislosti s Krymem něco takového podobného zaznamenal, ale nezkoumal jsem tu zprávu nějak podrobněji. VK, víš o tom něco víc? Tuto tu konkrétní zprávu jsem jako nezaregistroval, ale já bych se jí ani nedivil, protože tohle to už jsou projevy jakoby zoufalství té americké zahraniční moci, takzvaný neokon. Oni zkrátka ví, že na Ukrajině začaly probíhat nějaké procesy, které už nekontrolují Spojené státy, ale kontroluje je Izrael. Což z mnoha ohledů nerovná se zájmy amerických neokon. To je velice důležité. Procesy, které probíhají na Ukrajině, jsou zájmy izraelské. Stejně jako procesy, které proběhly při volbě slovenské prezidentky, jsou taktéž zájmy izraelskými. A Izrael sleduje své zájmy v rámci skupiny V4 skrze Slovensko právě teď. Protože znovu, to, co předvádí nová slovenská prezidentka, jsou typické kroky izraelského Knesetu. To znamená kritizování Orbána na jedné straně, takovéto vyhlašování jakýchsi společných hodnot a vlastností, které má Polsko v rámci jakéhosi odporu proti Ruské federaci a tak dále a tak dále. Někdo by třeba řekl, z jakého důvodu toto jsou izraelské zájmy, když přece Benjamin Netanyahu má dobré vztahy s Viktorem Orbánem. No ano, to jsme znovu o tom. Benjamin Netanyahu, který teď čelí velkým problémům v Izraeli, má dobré vztahy s Viktorem Orbánem, který čelí velkým problémům v Evropské unii. To znamená, to nejsou jednobarevné segmenty ani v Izraeli, ani v Maďarsku.
To znamená, že ten, kdo byl dosazen do funkce slovenské prezidentky, dělá přesně ty kroky, které nyní jsou žádoucí, aby byly vykonávány. Ano, pro běžného člověka, který se o to nezajímá, jako nedává smysl, ale naopak. A musíme říct, že bohužel probíhají procesy přesně tak, jak byly nastavené. A proto Izrael kontroluje procesy jak na Slovensku, tak i na Ukrajině skrze nově zvoleného prezidenta. Američané nad všemi procesy, které momentálně jsou realizovány, zkrátka zaplakají. A pokud mluvíme o Američanech, zase mluvíme jenom o určité skupině. Mluvíme o takzvaných neokonech. Protože ne nezbytně všech Američanech, protože ti, kteří zastupují Deep State, jsou naopak těmi, kteří budou z některých procesů propitovat. To bylo na jednu diskuzi, na to nemáme čas, takže pustíme dalšího volajícího. Tak, další posluchač se nám dovolal na naše telefonní číslo 731 362 672. Zdravím vás, přejeme hezký večer. Dobrý večer, tady posluchač Honza z Prahy. Já bych chtěl pozdravit hlavně Vítka, pana VK, poděkovat vám za tu práci, s kterou co děláte. A můj dotaz, jenom ve stručnosti, možná je to trošku off topic, je to starší téma, ohledně incidentu, co proběhl na Novém Zélandu, v tom Christchurchi. Já jsem viděl to video několikrát a přišlo mi to opravdu hodně zajímavý. No a když jsem si teď poslední dobou chtěl dopátrat nějaké informace, tak nemůžu se dostat na žádný další věci dál. Jestli třeba by mi to mohl pan VK říct, jsou z toho nějaké další výstupy, nebo jestli se můžeme dozvědět třeba něco dalšího víc. Omlouvám se, musím končit, přeju hezký večer, budu poslouchat. Naschledanou. Pojďte, Honzo, zdravíme do Prahy. Je fajn, že i v Praze jsou inteligentní posluchači, chytří posluchači, kteří nás poslouchají. A je to skvělé, že i v Praze, multikulturní sluníčkářské Praze, to je hrozně fajn. Každopádně, VK, máš nějaké aktualizované informace ohledně Nového Zélandu? Žádné nové informace nejsou a ani nebudou. Protože ta scéna, která tam proběhla, byla vedena jako scéna jednočelová. Všichni aktéři byli odstraněni, byli takzvaně zmizeni, údajné oběti byly pohřbeny a ticho popěšeny. Byla to typická mediální maskírovka. Typická. Stejně tak, jako byl ten atentát na Ceylonu nebo na Sri Lance, byl ten bombový útok na ty křesťanské kostely, nebo to si možná pamatujete. To bylo hned poté, několik týdnů. Takže také ticho po pěšině. To samé s migrantem, který znásilnil dívku Terezína, ticho po pěšině. To znamená, procesy, které takzvaně byly vykonány ve prospěch globalistů, měly za úkol posunout veřejné mínění k zákazu prodeje zbraní na Novém Zélandu. A to se povedlo. A jakmile zákon byl přijatý, už nebylo dále nutné a potřebné dál rozvíjet a rozšiřovat a vířit tu kauzu. Všechno bylo zameteno pod koberec, konec, zapomeňte. Hotovo. Takhle pracují globalisté. Dokud nemají hotovo, tak se o tom píše pořád, tady je kauza, tam stříleli, tady. Ale v okamžiku, kdy oni dosáhnou svého cíle, je hotovo, všechny obrazy a všechna mediální scéna najednou končí. Zmizí kulisy, zmizí herci, zmizí témata a na mainstreamových médiích ticho. Konec. Stejně jak třeba, jaký pičok třeba. Takhle přesně pracují globalčiky. Takže pustíme další volající. Tak, pustíme dalšího volajícího, kterého tímto zdravíme. Hezký večer. Dobrý večer, tady je Karel z Německa. Já bych na pana VK měl jednu věc, tak tady bylo nakousnuto, že samozřejmě německá populace se zmenšuje a tak dále. Ona se samozřejmě zmenšuje i ta česká. A jaký je tady třeba takovýhle rozdíl, protože u nás v České republice třeba přídavky na děti, tam tuším, že to je teďka nějak, když váš příjem přesáhne 20 000 korun hrubýho, tak už na žádný příspěvek na dítě nemáte nárok a i tak je to procentuálně k tomu platu poměrně slušná almužna. V Německu ten paušální příspěvek
podstatě má na něj nárok každý. Je to tuším asi něco okolo 200 euro na jedno dítě a vlastně úplně jedno, jestli je to podnikatel nebo nezaměstnaný nebo pracující a tak dále. A dokonce na ten příspěvek, což je úplně zarážející, mají nárok i občané Alžírska, Kosova, Maroka a takových podobných zemí. Takže se by to pan VK nějak okomentoval. Děkuju, na shledanou. Tak i zdravíme Karla do Německa. Není to VK, takže ten příspěvek v Německu je na kratší dobu, kdežto u nás je ta vícerychlostní mateřská, že od 2 do 4 let v Německu je to velmi, velmi krátké, třeba jako ve Spojených státech je to 6 týdnů pouze. Ne, tady je to jinak. Tady je to uděláno vlastně tak, že na to je jako nárok z hlediska lidských práv, to znamená to dítě má na to automaticky nárok jako lidská bytost. Jo? Takhle je to myšleno, nebo takhle je to minimálně jakoby kodifikováno tady v německých zákonech. Takže ano, můžeme se na to dívat třeba, že na to by neměli mít právo, ale na straně druhé, oni dostanou azyl od německé vlády a v tom okamžiku jsou nárokovaní, mají nárok. Jo? To je, zase jsme znovu u toho. Německo je někde úplně jinde než protektorátní Česká republika. Lidé žijí v protektorátu, pracují jako v protektorátu, pracují za čtvrtinové mzdy jako protektorátu, jí druhojakostní závadné jídlo a potraviny na rozdíl od protektorátu, protože aspoň z protektorátu bylo jídlo kvalitní, tehdy vývařovny. To je problém, no, protože likvidace samozřejmě národních států a de facto realizace takzvané čtvrté říše, to znamená znovu hlavní ústřední role Německa jako vedoucí úloha v rámci budování nové Evropy a čtvrté říše a protektorát pod vedením různých politiků, různých oligarchů, různých kádrů a ten český člověk jako výrobní jednotka, zbytná výrobní jednotka. Proto se nemůžete divit, že neprošel ani ten zákaz na dvojí kvalitu potravin, protože by to šlo proti některým procesním nástrojům, které jsou jakoby sledovány s cílem rozdělit Evropu na dvě kasty. To znamená, lepší Evropa rovná se ta, která se chce rychleji integrovat pod vedením Německa a Francie. A druhá skupina, druhá jakost Evropy, pomalejší Evropa, která odmítá migranty, tak ta, která odmítá migranty, bude mít druhou jakost potravin a tak dále. Všechno to má souvislost, všechno souvisí se všem. Není to jednoduché. Pustíme tedy dalšího volajícího. Tak vítáme dalšího volajícího v našem vysílání. Zdravíme vás, koho? Tady Jana z Tábora, zdravím tě Vítku i ostatní. Jeni, čau. A chtěla bych, budu mít jeden dotaz k zítřejšímu výročí Apollo 11, 50 let, tak na to se chci něco zeptat, ale předtím bych vám ještě chtěla sdělit zajímavou informaci, kterou jsem dostala od Davida Coles Lawyers Committee z Ameriky. A no, proto, já to prosím vypadá... stručně, jo, opravdu stručně, děkuju. No, vypadá to, že budou schánět teď po světě svědectví, nebo že jestli jim podepíšou piloti Boeingu nebo velkých letadel, že ti piloti nemohli, kteří byli neskušení, udělat ty manévry do Pentagonu a do dvojča, tak to jsem zvědavá, jaký bude ohlas po světě. To teda se připravuje další velká porota v Pentagonu. A můj dotaz je, protože se mi hodně lidí ptá v souvislosti jako s konspiracema, s konspiračníma teoriema na to Apollo. A vždycky mi pošlou ještě jako důkazy články, které zpochybňují ty lidi, kteří moc nevěří, že Američani byli na měsíci. A já jsem se chtěla zeptat, jestli nevíte, že by někdo z těch skeptiků nebo z těch, který vyvádí z omylu lidi, kteří věří těm, že kameny nebyly z měsíce, že tam vlála vlajka a tak dále, jestli někdy rozebírali z toho dokumentu Cestou na měsíc se stalo něco podivného, je to tam po 37. minutě, jak Armstrong s dalšími jako fixovat na oběžné dráze, že dávali kameru dál a dál od okna a že jako mě dál a dál. Čili já vždycky jim řeknu, že pokud by byl pravdivý výklad těchto tří datovaných
záznamů zaslaných z NASA, tak tam pravděpodobně teda nebyly. A chtěla jsem se na to zeptat, že já vlastně možná ani nevím, jaký názor na to pan VK a Vítku ty máš, tak chci se zeptat vlastně, co si myslíte a jaký argumenty pro vás by třeba byly takový pádní pro jednu či druhou verzi a jak vlastně se na to díváte. Tak díky. Díky Janí, měj se krásně, zdravíme do Tábora. Tak Jana připomněla velmi podstatnou událost, na to jsme vlastně úplně zapomněli, 50. výročí přistání Apollo 11 na měsíci. Ono jde o to, že toto výročí se slaví každých 10 let. Já si pamatuju, před 10 lety, 2009, se to taky slavilo, taky tam byly pásma. Každý den se říkalo, ten den a další den a další den, taky přesně před 10 lety to bylo úplně stejně a před dalšími 10 to bylo taky úplně stejně a tak ještě nemělo tolik lidí internet a tak dále a tak dále. Tohleto, já to slyším nějaký telefon. Možná Jarda zvedl další telefon, tak to zkus prosím zkrátit. Posluchač tam zřejmě má nějaké ruchy v pozadí. Zkus to dokončit. Já bych jenom chtěl říct, že co se týče vlastně cesty na měsíc a jednotlivých misí Apollo, tak na ně se můžeme dívat z mnoha pohledů, jak tedy z pohledu těch zastánců, že na to nelze nic hledat, něco závadného, až po zastánce toho, že to bylo všechno sfalšované a sfikované podle toho známého hollywoodského filmu Kozoroch 1. Znamená, bylo to zinscenované z nějakého důvodu kvůli závodům se Sovětským svazem a tak dále a tak dále. Nicméně, kde mě na tom zaráží jedna úplně jiná věc, která se nezmiňuje, o které se ne. V roce 1977 NASA nařídila přerušit a zrušit veškeré lety k měsíci, bez ohledu na to, co si od nich myslíme, jestli to bylo tak nebo jinak. Zrušila všechny lety a nařídila zničit všechny zbývající rakety Saturn V, včetně motorů a včetně veškerých dokumentací Wernera von Brauna k vybudování a k sestrojení těchto raket. Od té doby Američané byli odsouzeni pouze k letům na nízkou oběžnou dráhu pomocí systému STS Shuttle, to znamená pomocí raketoplánu. No. A ty informace, které budou právě v té nové knize, kterou chystám tedy někdy v září, tak tam já se právě tady tu otázku zabývám. Předkládám tam některé informace, které byly uvolněny americkou tajnou službou CIA jako veřejné dokumenty. Budou tam některé jiné informace z archivu NASA, které opravdu odhalují některé hrozivé procesy, které byly zahájeny v roce 77 s cílem znemožnění Spojeným státům k dosažení vyšších oběžných drah a cestování mimo, řekněme, systém naší planety. Z jakého důvodu, kdo to rozhodl a tak dále, o tom jsou různé spekulace. Každopádně to, že Spojené státy zlikvidovaly a zničili svou jedinou nosnou měsíční raketu, která byla schopná vynést odpovídající hmotnosti nebo odpovídající náklady na vysokou oběžnou dráhu a zahájit odpoutání od gravitačního pole Země, ukazuje, že je v tom mnohem více problémů a mnohem více otázek, než bychom si dokázali představit. Takže já jenom řeknu, že to bylo na velice dlouhé téma a případné zájemce potom ukážu na tu novou knihu tam to více dopodrobná, protože na to opravdu teď nemáme čas. Takže pustíme dalšího volajícího, jestli máme tady na telefonu. V posledních 4 minutách vezmeme posledního posluchače, který se nám dovolal, a to nemám signál od Jardy, jestli je tomu tak nebo není. Takže zkusím na blind. Dovolal se nám někdo, hezký večer? Haló? Ano, dovolal, super. Slyšíme se? Hezký večer. Tak jo, dobrý. U telefonu je Petr Luz, zdravím pana VK, zdravím vás, pane Vítek. Po dlouhé době se ozývám. Tam byly zmíněno, že plno různých kaus je zametnuto pod koberec, prostě nebo ticho po pěšině. Jedna z nich bych viděl, že je Venezuela.
To o tom se teď vůbec nemluví. Není to takové, jak si jako důkaz toho, že Spojené státy, které jak si ubývají na síle díky tomu, že musí řešit různé trojmoří, různé hormuzské průplavy a tak dále, a nestíhají to, takže ani Venezuelu už nestíhají a nechali ji tak nějak plynout nebo svýmu osudu, nebo jak to je, nebo tam v té Venezuele stále se něco řeší, mám takový dojem, že na to nemají už sílu. To je všechno, co jsem se chtěl zeptat, budu poslouchat. Díky a mějte se hezky, naschledanou. Taky zdravíme, pane Lufta, hezký večer, díky za zavolání. Tak VK, poslední to zase já jenom připomenu, milí posluchači, protože už se blíží 22. hodina, tak už nám prosím nevolejte, my zavídáme teď naší telefonní linku, teď tady slyším zase další telefon, prosím, už nám nevolejte, je nám to velmi líto, ale musíme potom přepojovat na další studio, tak abychom příliš nepřetahovali, protože odpověď na ten dotaz přece jenom zabere taky nějaký čas. Takže děkujeme vám za vaše reakce a teď VK ohledně Venezuely. Máš taky stejně jako k tomu Novému Zélandu něco updated? Co se týče Venezuely, tam je hotovo. Američanům se nepodařilo v tom horizontu, v tom okně zhruba 2-3 měsíců od února provést státní převrat, svrhnout vládu Nicolase Madura. Nepovedlo se a v okamžiku, kdy Američané zjistí, že pokus o státní převrat selhal, už další snahy a prostředky do tohoto projektu investovat a implementovat nebudou. Protože ani Američané, a zde mluvíme především o amerických neokonech, ani oni nevynakládají prostředky tam, kde je to už zbytečné. Z tohoto důvodu situace ve Venezuele byla ponechána svému stavu, to znamená, je to vítězství Nicolase Madura, je to porážka Spojených států na mezinárodní poli a je nepřípustné, aby o porážce Američanů se hovořilo na mainstream. Z tohoto důvodu je ticho po pěšině na mainstreamových médiích a protože se nic neděje a nejsou žádné procesy, není potřeba se o tom zabývat a zajímat o tyto procesy ani vlastně na alternativě, protože vlastně skončilo to dobře, v pořádku, protože bylo zabráněno stát převrat. Takže já bych tady tímto ukončil, loučím se s tebou Vítku, loučím se i s Martinem v režii, no a my se uslyšíme opět s Jardou ve studiu Meta, samozřejmě. Uslyšíme se opět za týden v pátek po 19. hodině a opět probereme aktuální témata, takže já vám vše přeji krásnou dobu. Tak já taky ti moc děkuju za tvojí výdrž, že si to vydržel 90 minut nepřetržitě, mluvit vlastně od 7:30 do 9 hodin, za tvoje postřehy, vám milí posluchači, za vaše reakce, tobě Jardo za režijní technické zázemí, kterým jsme bezpečně doplynuli nebo dopluli nakonec našeho vysílání. No a já vás jenom ve stručnosti, milí posluchači, pozvu v pondělí od 19 hodin u nás na Svobodném vysílači. Přivítáme Alenu Vitáskovou, budeme řešit aktuální věci a třeba budeme řešit třeba i blackouty, protože Německo se během června vyskytlo na hraně dokonce 3 blackoutů, 3x téměř měli blackout, protože v rámci nestabilní elektrické soustavy, sítě, větrné elektrárny, kopance do sítě, naddimenzovávání elektřiny a tak dále, musela vypomáhat i ČEPS náš český a tak dále, i Polsko, takže to jsou velmi zajímavé informace. No a samozřejmě všechno, co se děje kolem institutu Aleny Vitáskové. No a ve středu od 19 hodin přivítáme poslankyni SPD Svobody a přímé demokracie Moniky Jarošovou. Budeme řešit privatizaci nebo přípravu na tichou privatizaci, tiché privatizace litoměřické nemocnice. Velmi ožehavá téma, hlavně na severu, hlavně v Roudnicích, litoměřicích, Lovosicích a tak dále, prostě v těchto spádových oblastech. Takže nenechte se ujít vysílání příští týden a my se samozřejmě budeme těšit příští pátek o 19 hodin s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz panem VK na další porce informací. Děkujeme vám za přízeň, za sdílení, že také nás podporujete, scháníte i nové posluchače, jak pán volal. To jsme velice rádi a budeme rádi, když tomu budete pokračovat třeba i na vytipované pořady podle ohodnocení, komu právě o Svobodném vysílači říkáte a komu se o nás zmiňujete, protože každý má rád přece jenom trošku něco jiného. Takže to by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, hezký víkend, start do příštího týdne pracovního, pokud nejedete na dovolenou zrovna v tyto prázdninové měsíce. No a v pátek se budeme těšit s vámi na slyšenou. Hezký večer.